Neslyšel ho, jste rozočil, co se může stát, že jo? Je, se může stát. Tak jako v klidu, že jo. Prostě za mě Bruno Král, já ho miluji, hej. Ty vole, jak tam toho Frankyho nakopol. Kámo, on normálně, že ještě za, nevím, myslím, že to bylo za ještě. To on si kámo, on sundal prostě, že rozhodčí něco špatně odmával a on mě sundal kopačku, jakože si z, z nohy a hodil ji potom rozočím. Kámo, ale to bylo úplně viditelné, že zakopol. Že on Aha. prostě se na tě, on na stůl napravil, zakopol a sel penaltu. Tak to je flop za ty prachy, že jo? To je flop. Pokračujeme dělej. <laughs> Coutinho 135. <laughs> to je zlatá éra Barcelony takzvaná. Brali z Liverpoolu, no. Flop. No jasně. <laughs> Jezu, to je to ten, čo má nahradiť Messiho na pravom křídle. Typický pravý krýdelník, který išel robiť za 40 milionů konkurenci Messimu. Jo. Bomba, no. To je jako ultra no. flop, no. Kurá chudák, že se to nemohlo. No, to se dá dělat. Modričovi končí kontrakt no. a vlastně Sám se vyjadřil, že jste všechno proto, aby ostal v Reále Madrid. Zaslouží si pro vám kontrakt? Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl. Rozkecána, zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A můžeme dodat, že vás zdraví šampioni Anglie momentální. <laughs> Mickey Mouseovia a takzvaný. Přesně tak, přesně tak. Jako, hele, buďme k sobě upřímní, kdo naposledy z anglických týmů vyhrál nějakou trofej. No. Je to United. Takže momentálně jsme poslední šampioni. Asi vlastně nejlepší kdež... tým v Anglicku aktuálně. No jako k dní 27. 2. 2023 jsme jednoznační šampioni Anglie. Bezkonkurenční doslova. No je to tak, co si budeme. Takže, takže, tak. A velko pojď nám říct, o čem se budeme povídat na Hero. Uh, na hero si mě překvapil otázkou, přiznám se trošku. Ptám uh, <laughs> vždycky na tu stejnou. Je, že yes, ale bol jsem hre. se na návrat do Ibrahimoviča. Ibrahimoviča. Uh, blíží se nám vlastně oceňovanie The Best, takže si můžeme urobiť, uh, komu by sme dali, jaká je nominácia a tak dále. Uh, urobíme si top alebo flop uh, nákupy FC Barcelona od odchodu Guardiolu. To uh, bude hodně zaujímavé. Uh, Pozřejmeme se na pána Weghorsta, čo by šampiona Anglicka a potom na Chelsea a Luku Modriča. Takže okay. to je vlastně Hero Hero, no a můžeš aj ty doplnit tu klasickou větu. Jo a zároveň děkujem všem, kdo jsou na Hero Hero, pořád je tam nás okolo jako necelých 300, což se drží nějaký dva měsíce, že je to tak plus minus stejný, takže budeme rádi, když se tam připojíte a překonáme magickou hranici 300. Takže to je první věc a potom... čekají na merch. Asi to je možný. <laughs> <laughs> ten samozřejmě se připravuje. A... Ale mohli bychom jít z... spolu na ten fotbal, ne? To je taky dobrý nápad, podle mě. Co myslíš? A je zřejmá sečko. Jako že bychom tam vzali lidi s Hero? No? Proč ne? Yes. Hmm? Jo, no, to jo, můžeme můžem to tam Ale půjdeme tam jako 20-ky <laughs> <Asi. laughs> Každý musí mít adres dybalo to je to byla dobrá fotka, kámo, no. Yes. No, tak, tak to třeba uděláme. Jakože nějaký takovýhle ty výhody tam na tom hero určitě chcem dělat i no a tak. Takže něco podobného jako by určitě jo, takže budeme rádi, když tam připojíte. Zároveň jsou tam prodloužený verze o hodinku delší než na YouTube. A nebo tak a minimálně o hodinu, někdy je to i delší, ale minimálně o hodinu. A no a tak. Takže, takže tak herohero.co lomeno fotbal Jak říká jeden velmi vzácný člověk pro mě, je to nejlepší stránka, nejlepší fotbalová stránka ve střední Evropě. Západnej. Hm, i ve střední. Ale jsem rád, že už nejsme východní teda. Ne, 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 ne. Hmm. Takže tak a velko, co budem, nebo co tam máme ještě za témata na YouTubeové části? Na YouTube se pozrieme na šampionu Anglicka, Pozrieme se na vlastně výsledky Ligy majstrov, Evropské ligy, kde jsme porazili uh, ne královský velkoklub síce, ale skoro velkoklub, takovou Barcelonu. Uh, máme tu nějaké zájmovosti fakty, máme tu už aj los, ano, víme, koho vlastně dostal AS Dream, United a tak ďalej. Uh, pozrieme se na výsledky, výkony Chelsea, ale hlavně teda ta Liga majstrov, Evropská liga uh, a Chelsea. To jsou takové nosné témy, povedal bych som tohto podcastu. No. Mhm. Mm hmm. Oh yeah, Tak jo. Takže tak, takže můžeme rovnou začít asi tou uh, ligou majstrov, která se vlastně hrála útorok a středu minulého týždňa, dneska je útorok. Uh, začneme asi nějakými zápasmi útornějšími a to je Liverpool Real Madrid 2-5, skoro až tenisový výsledok, povedal by som. Co hovoríš o tento zápas? Začalo, protože tam nestíhli to dohrát. Yes. Uh, no, Takhle, Liverpool byl mi začal mega dobře. A v 20. minutě je fajn, povedal bych. No, no jasný, ale jako by nemyslím jenom golově, ale herně, že Real fakt do ničeho jako nepustili, fakt je přejeli, ale já, já ani nevím, jakoby, jestli to nechápu, nebo jakoby, jak se to stalo, ale a tohle nemůžeme se bavit o žádným štěstí, jo. tohle prostě nemá ze štěstí mít společného, když si to děje každý rok. A co to strany Realu... myslíš? No jasně, jasně, ze strany Realu, že to je jako, až jako neuvěřitelný, že prostě každý rok uh, přijdou s nějakým takovýmto obratem. Že to je fakt crazy a v momentě hlavně... A v lize mistrů, Vůbec na to v Ligi a, tak, přesně, a v Lize <laughs> Mistru. Teď oni jsou v Lize, v Lize jsou jako docela v prdeli, že jo? 7 bodů za Barcelonou. No a což je jako, ale víš, je, je to furt Barcelona, jakoby, je to furt... Nebo takhle, je to Barcelona, kterou prostě vyřadí United. Já říkám, že United je špatný, ale... Chápeš? Není to jako naprosto dominantní klub momentálně nejlepší v Evropě. Barca. To ně. Víš? Takže, takže to není určitě nejlepší Barca, která Otázka, by byla je V by je dominantní v Evropě? No momentálně jako nikdo, ale byly, byla doba, kdy Barca byla fakt dominantní. Já rozumím, co chceš povedať. No a... No a i tak jsou za nimi druhý. A samozřejmě a to Barca to má velmi dobrou sezonu, to ne, že bych to jako chtěl Ale... Ale prostě oni v té lize mistrů dokážou úplně přepnout. A to je, to, to je, přesně to. My jsme třeba před zápasem se bavili o tom vinem, nebo já jsem říkal, že já bych chtěl třeba určitě radši se než Saku, kdybych si měl vybrat z těchto dvou. A i ten zápas, ne, že bych kvůli tomuhle jednomu zápasu, že by mi to měl ten jeden zápas jako rozhodnout, ale spíš se mi ukázal, že ten Viny třeba je i kritizovaný, víš, že se mu letos nedaří, vím, od fanoušku jako reálu, ale za, za, mě prostě v těch důležitých momentech, když potřebuješ, tak tam je ready. A samozřejmě Benzema taky, že jo. Mm. Takže já, já upřímně jsem nečekal, že to bude takhle dominantní teda. Já jsem čekal vyrovnanější zápas a Liverpool to úplně, úplně prostě psychicky to nedali, jako vůbec. Víš, že oni jakmile začali prohrávat, tak to úplně vzdali, ale oni to úplně vzdali. To je a... pravda, já s tím souhlasím. Hm. Já jsem popravdě, já jsem to pozeral jakože s kámošem a s kámoškami, hlavně teda s kámošem, kámošky moc fotbal nezaujímal, ale my to pozerali a my jsme spolu vlastně aj i tu odvetu z Osity, kde už jsme to bálili, že prostě a je to v pízdě, ale vypadává a potom zrazu vieš ten comeback. Mm -hmm. Takže my už tak keď spolu sledujeme ten futbal, my už tak očekáváme, že prostě přijde nějaký comeback, alebo něco se stane, to je tak vždycky prostě. Mm -hmm. A Bolo 2-0 a hovorí kamarád, no ty vole, to bude, že zase sa budeme spolíhat na další magickou noc na Santiago Bernabéu, to je taková naše klasická hláška, proste, yeah, yeah. Pozeráme spolu Real, Real a prostě, ježiš, další magická noc na Santiago Bernabéu. <laughs> Nakonec to teda neudělalo, byla to magická noc na Liverpoole, takže sme odcházeli vysměti, 2-5 prostě hukot, ale... Je to neuvěřitelné. A normálně, já přísahám, jsem přesvědčený, že ten Real Madrid Ligu Majstrum zase vyhrá. Chceš sázku? <laughs> tak nemůžeme jít sázka, že či vyhrá, alebo nevyhrá. Ty si hey. řekl, že jsi přesvědčený. Já ja jsem přesvědčený. Takže ale... nejsi přesvědčený. Jsem, ale nebudu to stavovat. si byl přesvědčený, to tak tak je nevýhodná, nevýhodná stávka pro mě. No já neříkám, že je výhodná, ale pokud jsi přesvědčený, tak je na ne, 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 to neskočím. Takže nejsi přesvědčený. Jsem přesvědčený. No, nejsi, že Za mě je tis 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 největší tis. favorit na zisk Ligy Majstrov. No ale je rozdíl, jestli největší favorit, nebo jsi si přesvědčený, že vyhrajou? Ano, ale nepůjdu do stázky, lebo nejsem kreten a nepůjdu no. na stázku jednak 15, či kol, kolkým kol, to stále. Takže ani nepostupuji se Liverpool, ty vole. No, takže ale furt nejsi přesvědčený, že vyhrajou. Som. Ale nestavím se. No a. Takže no? nejsi. <laughs> som ne, ne. říct, že jsou podle tebe největší favorit, ale nemůžeš říct, že, že jsi přesvědčený, že vyhrajou. Jsem přesvědčený, že to vyhrajou. No tak se musíš sadit. Nemusím se sadit. Preste je to hry špinavé. No a... Je skandál tohle. To Lidi skandál. napište do komentářů, jestli podle vás je velko naprosto přesvědčený, že je reál vyhraje. A <laughs> nebo jestli si jenom myslí, že je reál největší favorit. Jsem přesvědčený. No a uh, já já doslova fakt nechápem, uh, že ako, že ako ty si spomínal o tom, že, že preply, že zrazu prostě real otočí. Mm. Já ja tomu nechápem. Mm. Že, jak to je možné, že oni skadí Peru? Já nevím, či to je to tam tu mentalitu jakože že alebo já jsem z toho fuckoutový. Prostě mm. nie je tam Ronaldo, ako oni mají tam stále výťazou, ale prostě odišla rámcov taky ty osobnosti podchádzali, Ale prostě oni to sebe stále mají někde. To je normálně DNA <laughs> naše obľúbené. Yes to a já jsem z toho fakt hotový. Ako dať no, Liverpoolu, Něk má Liverpool formu, jakou chce, hmm. z 2-0 dať 5 gólov, to si vyžaduje podle mě viac iba jako šťastie, alebo... Hmm. To... jako to, to štěstí tam jako samozřejmě taky bylo, že jo. Víš, že Alisson takovouhle chybu, jako kdy udělal naposledy. Víš, jakože, ale, ale to k tomu prostě patří, že jo, ty tomu musíš jít naproti. No právě. Ako otočit zápas z 2 a urobiť ještě vlastně náskok troch gólov, ako... to, to pro mě iný klub jako Real Madrid nedokáže. Ku všetké úctě, k City, Barcelonie, k jako každému klubu, nikto jiný to nedokáže. Hmm. Nikto jiný, ja simsou... a zvlášť v Moment, majstrov. Momentálně ne, momentálně s tím souhlasím. Noho. A zvlášť v majstrov, to je fakt hmm. obdivuhodné. Jinak, co hovoríš na vyjadrenie Klopa, který to už tak trošku zabalil, povedal, že vlastně uh... že vlastně už je po, ako keby, je to taky, že mind games, alebo fakt si myslíš, že Real prostě už je jasný postupující? Není jasný, tak je to o tři góly, tři góly, jako je furt vlastně jako v pohodě, že ty furt může vyhrát tři góly. Tak tři góly za zvonku. Ne, jako já neříkám, já, já jako je takhle, určitě bych si na Liverpool jako nevsadil, že jo. Ale podle mě je to možný, jako stát se to může. Jako tři góly není zase tak úplný úlet. Jako já nečekám, že se to stane. Ale možná. Ako je pravda, že by to bylo klasické, jako. že domáce vonkajšie góly museli být dať 4. No tak to je konec. No, tak to je konec, ale jakože. Že, že pro Liverpool je stále v hře. No podle mě, jako takhle, podle mě ta šance je hodně malá, ale pokud se jim povede první poločas a budou víc aspoň o gól, tak je to úplně otevřený. Jako. Pff, tak úplně otevřené za mě silné slovo. Nebo takhle, myslím to tím stylem, že jsme, na, jsme v odvetě, je poločas a Liverpool vyhrál první poločas o gol. Je že, že, no jasně, že, že například 1-0 vedou o poločas na Reálu. Tak podle mě je to furt mega otevřený, že tam stačí dát jako dva, dva góly a víme, jak je to v závěrech. A myslíš, že, že, je to tak, že Real Madrid je ten klub, který toto on dokáže inkasovat? No, podle mě, jako, oni, oni, to dokážou dát, ale podle mě zároveň oni to nedokážou inkasovat. No, to je, to je druhá věc. No. Ako já som... jako takhle, já spíš mám problém s tím, že někdo to zabalí, nebo konkrétně klop, jako A to že... můžou být také ty mind games. Jo, že? můžou, takom tak jako furt, že jo, takže to, to jasně může být, ale... Ale nevím, jako podle mě určitě tam je pořád prostor na to postoupit, i když velmi složitě a, a, jako nevsadil bych Ako se. Za mě nevím. je to skoro až nereálné postupit. Můj názor, no, se hraješ na Santiago Bernabeu, takže další magická No jasný, ale představ si teďka, víš, jaký měli Liverpool úvod v tom zápase. Víš, dva rychlí góly. No Ten Nunez to trefil neuvěřitelně. Je, to, to byla krása. To byla brutalita. Pak mě štěstí, že Kurtová udělal hrubku, že jo. Ale... Ale víš, že takovýhle tam stačí dva rychlí góly, oni taky můžou znervoznit. Jasně, je to furt Real, který je pravděpodobně nervózní ale... Já ale nevím, červená nikdy karta se může udělat, jo. Právě, abych tohle nikdy jako nezabal. Teď víš, že když to řeknu blbě, tak Real prohrával s AC Milan, který tehdy byl suverénně nejlepší a o lidá tři góly. Mm. Ve finále. Víš, takže já mám znám takový takovýto vzdávání. Ne Liverpool proti AC. Aha, tak Liverpool, ok. To je ještě 2-5, myslím, že to bude moc taky, Ale víš, že vím, prostě... o, nevím, zápase rozpráváš. No, v finále Ligy mistrů AC Milan versus Liverpool. To bylo 0-3-3-3. No, no, no. no. Ty jsi 2-5. no, tak je jasný, ale 2-5 a 0-3 je vlastně to stejný. Že tak Aho, to a, tak, tak goly to Já jsem nerozuměl, že jaké finále bylo 2-5. Já jsem ne, ne, toho ne, ne, to ne. To ne ale že prostě prohrávali o 3 góly a dali tady na to mají celý akože, zápas a ve finále na to měli jenom poločas. Je, z futbal se dá se to zvrátit, ale jakože pojďme no. Si upřímně jak to v to nějako verí. Kdyby se to udělal, tak byl by to no. malý fotbalový zázrak. To určitě, to jednoznačně. Co to hovoříš no, na hm. některé výkony hráčů Liverpoolu, lebo ty dostali od fanoušek dost velkou kritiku, například celá obrana na čele s Gomezom, tento to řádně schytal, tak. to schytal, Trent to schytal, zálohu kritizovat nemusíme, to, to schytává pravidelně. Co hm. hovoříš na ty výkony těch hráčů? Vlastně Liverpool i cez víkend remizoval s Crystal Palace já jako nedokážu vypíchnout někoho, koho bych extra kritizoval, možná asi Gomez, jako, protože ten byl snad u všeho. Ale jinak uh, víš, že tam není nikdo úplně že jeden, který, u kterého bych si řekl, no tak to je šílený. A za mě jako to spíš obecně tan, Všetci ta mentalita, no no jakože spíš ta mentalita toho, že prohráváme o gol, doma o gól a vlastně to vzdáme, to mě přišlo jako úplně tragický. Mhm. Mm že víš, že domácí zápas, Liga mistrů, hrajeme proti Realu Madrid a jakoby prohrávají o gol a já jsem viděl, že já jsem, jako když Real vedl o gol a viděl jsem jako nějakou snahu Liverpoolu, tak jsem si Tam řekl, to bylo jasné, ty, že Real ty, vůbec nemají už. šanci jakoby to otočit, že jo? A hmm. Zatím Real potom přidal ještě další dva teda, No. no. Ale, to, tohle bylo za mě, abych ani, podle mě tam není moc prostor pro, pro, individuální kritiku, tam prostě by si mohl kritizovat skoro všechny. Jo, taká ta klasika. Tak to Gomez. Trenta. Asi najvěc. Asi jako právě, asi kdybych takhle, kdybych měl vybrat jedno, kdo, kdo, byl za mě taky nejhorší, bych taky vybral Gomeze. Ale je to nezasloužené podle mě, lebo ten celý tým hrál fakt jakože ne, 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 no, vlastně to bylo, to bylo přesně jako celý tým, no. Mm. Že, mm. Jako takhle, největší hrubku udělal prostě Alison. Yes. A, a myslím si, že to byl i moment zápase, který Liverpool nejvíc položil. Za mě teda moment zápasu, jako dobře, toto asi položil Liverpool, s tím souhlasím, ale za mě nejvíc definoval katastrofální stav obrany a celkovo Liverpoolu gol na 3-2, který dával Militao. Nech se na mě nikdo nehněvá, ale u 8 hráči, alebo 7 sú 16, všeci stoja a Militao zo zadnej línie si nabehne na prednú tyč a absolutně nikto ho nezachytí a si tam hlavičku je sám. Ako ten gol no. je pro mňa jeden velký škandál celé obrany Liverpoolu. No to je šílený, no. Ako to bolo, my sme pozerali, hovoríme, čo ti dáva to, jak si tam nabehol. A oni s hmm. siedmi stoja a čumia, jak Militao okolo nich beží a naskakuje si vlastne na hlavičku. A oni stoja a pozerajú. To bylo v prdeli, ako fakt. Traja no. hráči Realu Madrid, alebo štyria tam boli, vyšakovali siedmich, respektíve sám Militao vyšakoval celú obranu Liverpoolu. No. To bylo úplně, že v prdeli. To byl taký moment, že si půješ, ty co tam robia? Jo. Akože by ani, ale to nie, že oni prehrali súb, ale oni ani nezachytili 7 pohyb jedného ne, hráča. Je. Hmm. To bylo neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Hmm. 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 Fakt. Jo, so, so, souhlasím s tím jako. No, a co s tím s tým Liverpoolom? Tak nevím, tak jako že oni remizovali s Crystal Palace v FFK vlastně vonku. FL už vyhrať nemôžu. Co s nimi? Jako, jako, ale, ale sezóna... jako, no jako co s ním? tak jako zase na druhou stranu, jako kam na ligovou tabulku teďka. Já si ho jako Oni dodatváram. prostě ztrácí čtyři body na Newcastle. To je nic. Mm. To je nic. Mají čtyři body na Newcastle. Jasně, mají devět bodů na Tottenham, ale dva zápasy k dobru. Yes. A to podle mě je úplně v pohodě hratelná top 4, ale jakože máme 23. třetí kolo. Mm. Víš, jakože... To, podle mě Liverpoolu, i když zase ztratil o víkendu, tak tam prostě ztrácí teďka všichni. Trošku se nám už ale prehlbuje tato přtvorka. Ono tak pomaličky, ale doteraz to bylo taky, že nabíte, ale fakt vidíme, že prostě čtyři týmy nám trošku odskakují. Pomaličky, ale odskakují. Tak jako, m, nevím, tak to brát nemůžeš, protože ty si říkáš, že odskakuje Tottenham, ale on má o dva zápasy více jak Newcastle, že jo? a Newcastle ztrácí 4 body. No ale například, když si podíváme, například uh, velmi blízko, a když se o nich málo rozprával, byl například Fulham Brighton. Uh, a prostě ta priepas byla taká, že fakt bodík dva, ale mně to přijde fakt, že už tak, tak se trošku tak vznikají tam také ty medzerky, podle mě. Myslíš, že ne? Mm. Minimálně jako prvá trojka už je úplně odskočená. Ty úplně odskočený, takže United má na 4 body na Tottenham, no. A jako myslím, prvá trojka, v Ligy Jo, takhle, aha. To asi jako jo, no. Na tom aktuální formu Newcastle, jo, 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 formu prvních troch musí. Asi, jako... te, asi, asi jo, teď asi můžeme říct, že, že jako Arsenal City to je jasný, ale United asi jako na 99,9% budou v mistrů. To by se byl šokovaný, kdyby jsme to nedali. Jako seriózně, máme 13 mm -hmm. bodů na Liverpool, který někdo může považovat stále za aspiranto na top 4 a i když budou top 4, tak skoro asi na úkor právě toto jako ako na úkor nás. A som tak také taký působí. Ja jo to taky tak působí, že teď se strhne spíš boje o to čtvrté místo. Jo. Takže jo, fakt pomaličky tam vznikají mezerky, jakože ještě ten Liverpool, aby ta Chelsea ztrácala nebo mala rovnaký počet bodov jako Liverpool, a už vidíme, už je to zrazu 5 bodů. Že fakt se ta tabulka začíná trošku lámať prostě. A uh, nevím, ale Liverpool na tom stále akože relativně OK, ale ono je to zvláštní, že vlastně ten Liverpool se tak kritizuje, ku jako právom, okay. ale stále sú, ty jsou na tom akože relativně dobré. Neověřím, že je úplně že topka, ale mm -hmm. ty vole stále jsou iba, povím to, 5 bodů za tým Newcastlem, který vynášáme. Já ja nevím, iné no, očekávání. 4 dokonca. 4 iba? Nebo 5, 5. 5. 36 35, a Newcastle 30. má 41. Jo, jo, sorry, sorry, že jo. stále jsou iba 5 za Newcastlem, který je pjatý a který vlastně se dlhé týždně vynášel jako zasluženě. Nevím, že ne, ale chápeš, že mm -hmm. to meritku na Liverpool než bylo prísné, protože oni si zaslúžili kritiku, aj stále si ho zaslúžia. Je to Liverpool, s kterým jsme rátali možná i na titul. Mm. Ale sezóna jo, kam, ale stále hratelná. Jako no jo, ale zase jenom druhá věc, že prostě Newcastle má z posledních tří ligových zápasů mají dva body. No, posledních no, čtyři sorry, mají počkej, tři. Z posledních čtyř uh, ligových zápasů mají tři body. Mm -hmm. a jo, to je prepadno. To je prepaz, to no. teďka ranec jako propadno. Prostě. To je krátkodoba forma, teda zhrává v prospěch Newcastle. No, Hej, a to takže... a počkej, vole, to je jako ne ze tří, to je ze čtyř, ale když dáš z šesti, tak oni z šesti posledních ligových než zápasů čtyři. vyhráli jeden. Mm -hmm. Jo, ale tak to je ten ligový futbal, tak nezáleží, či prehráš, či ztratíš v desiatich alebo v 5. prostě aktuálne strácajú mm. veľa bodov a to se na tabulke hneď prejaví. To je jedno, či v krátkodobom no jasne, alebo v no no. horizonte. Oni mm. vlastně remizovali s Crystal Palace, remizovali s West Hamom, remizovali s Bormusom. To jsou všetko super, ktorých mali poraziť. A oni Nenaznáči, strátili. No. Práve. Mm. No, takže Liverpool ale, ještě stále má na, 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 druhou stranu, no, jenom aby jsme k tomu dodali, tak prostě ambice Newcastle a ambice Liverpoolu jsou dvě rozdílné věci. To prostě každý z těch klubů by měl hrát v momentální, momentálně, by měl hrát jako... Uh, nebo takhle, měl by okupovat úplně jiný pozice. Uh, prostě cíl Newcastle by měla být, uh, tomu, dostat se do top 6. No, prostě dostat se do top 6, být třeba 6. 7. To si myslím, že cíle, jako by měl být. Jako pojem, ta... kdyby Newcastle že ne, v pozici myslím, že Liverpoolu. Sezónu. Jo, tak je to odpovídající. Tak je to prostě, pojď si, no ty vole, že za jeden rok urobili krásný progres. Že stále jsme to hodnotili pozitivně. No jasně. Ale, ale Liverpool má být aspirant na titul a jsou až sedmý. Mm. Že, no že jaký by byli pěty tak bychom asi byli kriticky v <laughs> určitě, určitě, určitě. Mm. Je to pravda, no. Protože kdo by kámo čekal před sezonou, že United budou před Liverpoolem? Já bych se na to žádným případě nevsadil teda. No. Ani náhodou. A teoreticky dva body za City. No, tak to je úplně... To to je masakr, no. To je masakr, no, <laughs> to je masakr, no fakt. United se ještě dostaneme. Čo hovoríš vlastně na klopové vyjadrenia, kde vlastně hovoří o tom, že přijde k velké prestávbe v zime, v letě, sorry. Potrebné, nepotrebné? Tak jako je to naprosto potřebný, no, jako jednoznačně. Jako, takhle, pokud se to opravdu stane, tak super, pro Liverpool. Hmm. A je to jednoznačně potřebný, jako to tom podle mě nejde moc spekulovat, to je naprosto jistý. To on je jakože slova nutnost. Hmm. Otázka, že čo uvolňá právě ty americký majitina, no, jasné, to je to, no. jako jistě větě, my to rozprávali v podcastu o Liverpoole, nepredávají, minimálně něcelé. No. Hmm. A otázka, koho zase bude chtít klub podržet, víš, že on tam zase má ty svoje koně, který předržuje z mýho pohledu a třeba ví, že dostane vole, tady Chamberlain z Milnerovou novou smlouvu. s <laughs> no. A Milnerom. No. A tak snad také něco nehrozí, no. Mm, Hele, klidně jo. <laughs> jo, prostě jsme špiny, jo. Tak. Jo, prvodě, jako to. Uh, dobré, takže další zápas, alebo další klub je Frankfurt, Neapol. Zápas jsme logicky asi ani z nás nevígeli, protože jsme sledovali ten druhý. Uh -huh. uh, já jsem si na trošku načítal o tom Neapole. A Frankfurt je mužstvo, ktoré sa ako vlastne vyhrali minulého roku evropskou ligu, ak se nemýlim. A mm. Aj v Bundesliga je také celkom atraktívne mužstvo na ten futbal, alebo aspoň sa snaží taký ten futbal. Čo som si čítal, alebo aj videl vlastne Stads, Neapol ich totálne prejel, ale totálne. Mm. Herně, golovo, gólovo, prostě ako len chcete, doslova tam bolo články, že prostě Německý akože futbal utrpel, akože porážku, že Neapol, vôzok, akže defenzívne talianská, ne... ich prejeli. ich mm. a je doslova neuveriteľné, aby som to teraz aj na tu sériu A, kde môžeme. Neapol aktuálne 18 bodový náskok. To je uletno. Já ja ich hrozne chcem vidieť s nejakým top súperom. Dajke Neapolu City. Hmm. Alebo aj, aj ten Real, ty vole, dajte jim to, já ja to chcem to No. protože Neapol ničí italianskou ligu, vidíme, že aj poměrně dobré německé mužstvo dokáže jakože vonku prejet, chcem mm. ich vidět v porovnaní s top můstvom, ale top mužstvo, myslím mm. v rámci v rámci Evropy, například Bayern jak by postoupil. City, uh, to tam ještě ostane, Real, prostě s top můstvom. Mm -hmm. Protože, jak hmm. by dokázali porazit toho mostu, ty kokos, tak to je fakt útok na ligu majstrov <laughs> No jasně no. A jinak já už jsem namotal dalšího kámoše na tu Neapol. <laughs> včera, včera jsem byl u kámoše, že jo? Uh, Čajky mota na, na Peru a Galapágy, kámošov láka na Neapol, to je hotovo yes. a kámoš se nejlepšího vůbec nekouká na fotbal. Vůbec. Dobre. To je podstatné no. jo A já mu říkám, hele jedem do Neapole, jedem slavit titul, musíš s náma. A on, že a proč říkám, prostě musíš, bude to prdel a bude to bomba, uvidíš. A on, tak jo. Jo, že Štěpán je, vlastně my bereme všechny prostě. jo, budeme slavit titul Neapolu, ty Já jsem mu vysvětlil, a víš, že titul naposledy vyhráli s Maradonou a tak, tak jako Maradonu zná, jo. Ale jinak jako z Neapole nezná vůbec nikoho, že z těch současných, jako, on zná tak jako Ronaldo s Messem. Ale je. prostě yeah. slávit, jo, prostě. Yes, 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 yes. <laughs> na Kvaradonu s Osimhenom? Já jsem byl o velký kritik. Nie, že kritik. Kritizoval jsem tu částku, která se nakonec ukázala, že je dost možná i podvod. O jsem tedy nevěděl. No jasně, no. Ale byli jsme si prdal z toho, že vlastně Gattuso od něho nevyžadoval góly. Tam přišel nový manažer, ten už goly asi vyžaduje. Je, nový manažer, ten už od něho goly vyžaduje a on jich vydává, takže vlastně tak. nebyla chyba v ale chyba byla v manažerovi. No jasně, tak jako, to je, jako když po tobě, po tobě prostě šéf chce něco, ty to splníš, ale a ostatní lidi tě kritizují. On po něm goly nechtěl, on to splnil, že jo? On po něm goly chce, tak, prostě dělá to, co chce manažer, že jo? Manažer chce goly, jak dává. Přišel z palety a říkal, víš já ja vím, že ti prostě Gattuso povedal, že nedávají góly, ale prosím tě dávaj ty góly. on, ok, není problém, já dokážu dávat. No a chalan trošku si ujebal no a prostě ničí celou italskou ligu. Yes. <laughs> Takže prostě to je hráč, který plní pokyny. A jo. To je fakt hráč, který plní pokyny, Viktor Osimhen. Hráč, kterého chceš v Já hmm, Asi, to je jaký, uh, takový neapolský Fred. Prostě udělá, co mu řekneš. A ještě jsou to směje. Ne, usměje se. Prostě hrač premuríně a úplně prostě pově. Hrač premuríně, prosím. doslova. Yes. Od do Říma 2026. Hmm. Jak by podal Matěj, taky neapolský načo. <laughs> jo, a počkej. To jsi mi teďka připomněl. Reálně jsem chtěl mega pochválit nača za ten zápas. Okay extrémně, ale jakoby, uh, dokud tam hrál Alaba na té levý obraně, tak to byl totální průchod, jak Salah si z něho dělal prdel a kámo, bez jakýkoliv, bez jakýkoliv typu, to jsem rád, že jsi to, že jsi to připomněl, tak kámo přišel tam na čo a Liverpool si ani, nebo konkrétně Salah si od té doby ani neškrt ale jakože on ho totálně vymazal a Alaba tam plaval, že když si vemeš, tak do příchodu na Ča, když se podíváš zpětně na ten zápas, tak Liverpool naprosto dominoval po jejich pravý straně, respektive po levé straně Realu. A po příchodu Nača vlastně tam ne, jako nepřišla žádná jako šance z té pravý strany a úplně vygumoval. Takže jako a jako, to je na čem, alebo tím celkovým pojetím hry? Ne, jakože celkovým pojetím samozřejmě hry, ale zároveň bych očekával, že načo v takhle velkém zápase proti nejlepšímu vyhráči soupeře, že tam bude třeba plavat trochu výš, mm. ale on byl jakože jistý, vyhrával ty osobní souboje a byl fakt výborný. Jakože, jo, jako za mě, za mě načo a to jako bez tipu patřil k těm jedním z nejlepším hráčům toho zápasu. Mm. Okay. Takže to jenom jsem chtěl ještě, já jsem na to myslel, když jsem koukal na ten zápas a pak jsem na to zapomněl, že jsem rád, že jsem to teďka připomněl. Jest, takže načo takže... na univerzál, zkušenosti s Ligi mistrů. Yes. Uh... <laughs> no a to byl vlastně ten Neapol, uh, další zápas, který tu máme, Lipsko City, uh, já jsem to sledoval, nevím, jestli si sledoval i ty. Taky, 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 koukali jsme s kámošem tady, jako mě obrovská koločný. nuda, já jsem t... my jsme to streamovali Kámo, na Discordě, to bylo hrozné, To je šílený. Fale my jsme, koukali první poločas, pak jsme říkali, tak to je šílený. Jsme šli, hrát, uh, jsme šli hrát, drafty a najednou dali na jedna jedna, tak jsme to nezapli, že? Mm, Ale vlastně, vlastně to, nic to, že dali na jedna jedna, prakticky nic nemění, to a, bylo stále hrozné. Ne, vůbec, no nic, no. To bylo uh. tragický. A to je, hej, za mě klasický Guardiola v Lize mistrů. Jakože sorry, ale... Ako on bránil 1 nula reálně. No. Ale víš, že to bylo takový, že zase alibistický, zbabělý. Prostě Guardiola se v lize mistrů mění na Rodgersa. Je prostě typ, který hraje, který jako by jako, fotbal, ale prečo, ale nikdy prečo, se to, ale úspěch. Nebo to tým hra, on myslí, že fakt jim nakázal, že jdeme bránit 1-0? Kámo, jako sorry, ale jakože oni nic si nevytvořili druhý polčas, nebo hrozně málo. A je to právě tak, taky to typické si ty z té sezóny? nevím, ale tak můžeš to aspoň něčím změnit, tam nepřišlo se ani jedno střídání, že jo? Je, no ne, je to jako načo na, čo stried, na čo Víš, tak vidíš, že to nefunguje, evidentně jim to moc nejde, tak jako by nějaký střídání, že jo? Ja, no, <laughs> A souhlasím, že nevím, či to bylo tými hráčmi, alebo prostě či fakt on išel brání jeden dom, že mu to stačí, já nevím. Ale, ale takhle, prostě... pokud on nestřídal, takže pokud nestřídáš, tak jsi velice spokojený. Seš, je to podle tebe naprosto ideální, protože nic neměníš. Mm. To je můj pohled jako na věc. Pokud by se mu cokoliv nelíbilo, tak udělá nějakou změnu. On žádnou změnu neudělal, takže podle něj to bylo naprosto ideální. No Asi ano, já, proč by já si to měl. Jo, proč by si ne, něco nezměnil, když se si, když si ti to nelíbí? Ne, jako ne, to bo si Guardiola ne? asi iba, no. no. Nevím, nevím, to povedať, ako, že... no. časí asi aj pravdu, no. Jo, no, jo. Ale ako, ja som bol fakt smutný z toho City, lebo keď sa pozrieš, že Lipsko vyhraje atraktivní futbal. City vyhraj atraktívny futbal. Prvý počas vlastne City dominovalo, dá se povedať. Ako nebolo to úplne hitparádo, ale dominovali. Mm. Kontrolovali zápas. A v druhom polčase, akože oni išli fakt akože brániť 1 to no. mi přijde, když keď se tak pozrieme zpětně, že mi to vůbec nepríde také také typické pre City. si City prostě vždycky tam išlo, prostě dáme jim 8, vieš, a ideme, prostě dáme góly. No, a teraz oni sa stiahnu, nechajú Lipsko hrať. Ako neže že by teraz Lipsko nějak excelovalo, vytvářet tam šancu za šancou, ty vole, ale ešte na konci ešte mali nejakú příležitost, ešte mohli aj vyhrať, no. Jo, jo, Takže... za mě jako šílený úplne. Ako šílený zápas o City. A já ja som hrozne sklamaný, ale ako to nechceme ich kritizovat, protože oni stále jsou vysoko v tabulce, oni stále si z toho Lipsko asi postupí a doma zřejmě vyhrají, ale myslím, že budeme aj rozprávať z některých fanoušků City, že prostě jsou sklamaní z toho herného poňatia, lebo keď něco zdobilo City, tak samozřejmě okrem trofejí a výsledků to byla aj brutálna, predvegená hra hmm. vlastně za každého stavu. Prostě či sa prehrávalo, vyhrávalo, prostě na City byla radost pozerať. Co Aktuálně je City nechcem povedať, že nudné, lebo to by som jim kryudil, videli zápas s Bormusom, tam hrali opäť krásný futbal, ale vo veľa zápasov jednoducho to City doslova v tejto sezóne akože nebaví. Hmm. A ja nebudem ako teraz preháňať alebo niečo, fakt v niektorých zápasoch, alebo v veľkom množství zápasov, je už aj to herné poňatie United lepšie ako herné poňatie City. Hmm. Nehovorím, že vo všetkých zápasoch, ale v minulé sezóně ty vole bychom jsme tak našli zápas možná jeden, alebo dva. Mm. V této sezóně fakt zápasy United prostě baví. A myslím si, že můžu bavit mm. aj i fanoušiků uh, mimo klub. Že si pověleš, no je United, tak to si jich ty vole, protože oni hrají celkom dobré v té sezóně. A fakt některých momentů... Asi některý takový momento, jako diskutabilní, ale... Nevím, no. že každý zápas, jako nie to dominanci no. z naší strany v každém zápase. Nevím, že ne. Ale prostě už je to také, že mě si vždycky, že fakt někdy pozeraš tu city a prostě se nudíš. Jo, to shola jsem, no. Ale to se nudíš i při To je to já, já koho bych tak bych vyzvihl teda, co se týče, týče předvedený hry, spíš Arsenaal. Mm -hmm. Ten podle mě třeba baví a zápasy jako Arsenalu víc, no. Nebo jako takhle, když se koukám na to, Mm, bez toho fanouškovského pohledu, víš, že jako jasně, že nejvíc prožívám zápasy United. Jasná, ale jasná, tam to hrozně keď... moc zápasů, kdy, kdy to jako je, je holomajzno, že jsme dobrý směrem dozadu, ale směrem dopředu je to naprosto. Ano, já ja s tím souhlasím, ale nejdůležitější zápasy, které jsme byli fakt, že velmi dobrý, a to se vlastně nestávalo, aby jsme hráli lepší fotbal jako City někdy. Jo, to A v této sezóně je to... veľa zápasů, najdeme, kdy jsme hráli fakt lepší jako City. Mm. Takže jo, v tomto ale... směru asi chválím City, lebo vlastně dlhé roky sme vlastne za nimi a teraz sa so vlastne im nejako dorovnávame, čo je určitě pozitívne. Hej, takže to není je kritika na City, ale trošku je ano, pretože asi každý uzná, že no City nebaví no, nás tak v tejto sezóne, no, tak čo si budeme klamať. No. Hmm. Ale možno právě to, že nás nebavia, im přinese nejaký úspěch v tej Majstrov. No? Je to možný, no. je to, je to možné. Uh, Inter Porto 1-0, to je zápas opi, který jsme nějak neviděli. Inter zvítazil uh, ale pro mě ještě odvěta bude zaujímavá <laughs> Jo, to určitě to, jako Já jsem ten zápas neviděl, ale pro mě je to tání neatraktivní zápas. no mm. akože, Je to víš, že vyřazovací část Ligy Mistru, ale je to dobrý, že je to tak daný, že je Jako mě upřímně ani to City Lipsko vůbec nelákalo se dívat. Jo, to bylo takový, že. Takhle si hmm. City vidíme pravidelně v Premier League. -mi. No, no, asi jo. Ale jsem si říkal, víš, že tak jako to Lipsko, no, víš, že nakonec jako výsledkově překvapili i to Lipsko, no, že... Jasné, jasné, že jako... určitě ano. Ale, ale víš, že nebylo to tak, víš, že Liverpool, Real, jsem se na to no, fakt těšil, víš, vůbec. že Barca United, mega jsem se jako na to těšil. Tak Barca United, jako A... když odrátáme ten Liverpool, Real, tak to byl asi nejlepší zápas Evropy. Hm, ten dvojzápas zápas byl skvělý celý, no. Hmm. A vlastně teda se přesuneme na tu tú... Evropskou ligu, vlastně tento týždeň sa Liga majstrov nehrá, čiže ďalší týždeň potom budeme robiť vlastne pred tými odvetami, budeme robiť podcast, tam bude hrát PSG, Bayern a tak ďalej. Vlastne začnou niekde aj odvety Evropské ligy, čiže vlastne Európska liga hneď naskakuje na kolotoč, vlastně už o týždeň sa hrá ďalšie kolo. Takže postupil teda AS RIM, postupil United, Šachtar, Union Berlin cez Ajax, Sporting, Leverkusen cez Monaco na penalty, Juventus cez Nantes a tiež Sevilla postupila klasicky. Co týká nějakých zápasů, tak hlavně teda se budeme asi věnovat tomu dvojzápasu United Barcelona, lebo tento zápas jsme viděli vlastně asi jako jediný z Evropské ligy. Čo hovoríš celkově na dvojzápas a na to, že postupil Manchester United? Hmm, za mě jako zasloužený postup na mě za, za, zasloužený postup jako ze strany United. Myslím, že nebylo to tak, že by byly jednoznačně lepší jak Barsa. Ten první zápas už i podle mě v Barcelonie s United jako zasloužili vyhrát, z mého pohledu aspoň. A celkově já jsem, já jsem s tím byl velmi, velmi spokojený s tím, s tím dvojzápasem. Potom, koho bych chtěl pochválit, tak je Sabicer, který potom, co přišel na hřiště, tak se mi mega líbil. A, a obecně celkově výkon celého toho týmu byl podle mě nadstandardní a byl jsem takhle ještě, ještě jedna věc líbí se mi jakým způsobem funguje United jako tým to je podle mě jako důležitý Ako to jako vyzdvihnul. No, že dřív mi přišlo že tam nebylo takový že jeden tam zajede za druhýho a tak mm hm Víš, a teď, teď mi přijde, že je to víc, ty tak jeden nestíhá, tak tam jako dojede, dojede, prostě druhý. A většinou někdo nestíhá a přijde tam Kasemiro. Takže <laughs> to je to jako spíš tak, ale, ale, obecně, že ty hráči jsou za sebe, nebo jsou ochotní jakoby i víc makat a i, i, i Vighorst, který byl tuším střídaný o poločastou barsou. Yes. Tak já, jako takhle, já mám na ní nervy, když nedává góly, ale jako já miluju jeho mentalitu. O Vegorstu by se budeme bavit na Hero Hero, kde tam okay, tak můžeme tam okay, rozobrat. Okay. Ale jako, cením. Uh, my jsme to, já ja jsem to vlastně streamoval s chlapcem, my jsme to pozerali. Uh, bylo to prodal, povím doslova. A já bych se chtěl Freda. Kámo, mm -hmm. tak ten byl všade. Tak to byl Ronaldinho v tom zápase. <laughs> a v tom druhém polčase, ty ale jak si tam narážačky robil, bicyklíky, jak to bylo prostě brazilská samba. Nechýňte se na mě, ale skutočný karnevalista je Fred a ne Neymar. Fakt to bylo ako já jsem si výkon Freda užíval. O, prostě geniálne. Potom samozrejme Markus Rashford, nejlepší hráč na světě, aktuálně, nevím to brzycky hovoriť. Uh, takže celkovo zápas velmi dobrý, bavilo to. Fakt jakože. Kvalitka. A vím, že to je sice iba Evropská liga, nějakou to nehrotím tu súťaž, jako nehrotím například FLK, o ktorom sa ešte budeme baviť, ale už len to, že to je prostě Barcelona, tak hoci je to Evropská liga, tak jsem si ten dvojzápas zápas hrozně užil a jsem rád, mm. že jsme v ňu porazili, protože já ja tyto teraz posledné zápasy uh, ani tak nejde možno o ten vík, a, a výkon samozřejmě jde, ale já ja to berem jako taký psychologický mostík, dobře to mm. poviem, povím, jako prostě, že pověsi si, ty vole, ok, Barcelona aktuálně nie je nejlepší tým na světě, ale stále jsou první v té La liga a my mm. jsme je jich dvoj porazili a byli jsme lepším týmom. Mm -hmm. si, jo, to je, to je fajn. Potom vidíš ten Newcastle, FL Cup, porazili jsme ich, máme první trofej, OK, ten Mickey Mouse maličkeň o nič vlastně nejde, ale prostě to smerování týmu tam jednoducho je. Porazili jsme jo. velké mužstvo, získali jsme pohár, psychicky jsme na tom výborně, prostě ideme, ideme ďalej. Hráme mm -hmm. dobrý futbal, fakt se na to dobře pozera, prostě já si to užívám aktuálnu období a kašle na to, že to je iba Evropská liga, ale nesmírně důležitý dvoj zápas. Tak, hmm. nesmírně jako... důležitý dvoj zápas. Podle mě už jako finále Evropské ligy máme za sebou, no? Souhlasím, že... jednoznačně. Podle mě ten nejdlužší zápas Evropské ligy už jako máme za sebou, no, že tam jako už toho moc. Mm, jako arzenál, pribudol? Jasně, je tam arzenál, OK, ale. A jasně, můžeme je porazit, můžeme s nima vypadnout a tak dále, ale. Pro mě bylo prostě důležitý jakoby porazit tu Barcelonu a mm. ne ani kvůli, kvůli té evropské lize, jakože fakt já říkám, jako, když tu evropskou ligu vyhrám, ale budu rád, ale ve finále to pro mě není věc, na kterou budu vzpomínat za dva roky. Ty vyhrali jsme Evropskou ligu. Jasně, i teďka o víkendu jsem byl rád, že se vyhrál ten Karabal. Ale reálně to, že se vyhrál Karabal, tak z toho si tady možná budeme dělat delší mluví, prdel tady na, na podcastech. Je, šampioní Anglicka. No, ale jinak, jako reálně, to, z toho máš radost prostě ten den, že jo. Nebo ten den možná. Já to bude fakt jako vysloveně prostě psychologický bůh prostě před že jo, To má vícej těžší. Jo, na, jako na konci sezóny ještě možná OK, řekni si, dobrý, tak vyhrál se aspoň ten pohár, uh, ale. <laughs> Jakože víš, že za dva roky určitě si nebudu říkat, ty to byla tehdy ta sezóna, jsme vyhráli Carabao. Já yes, je jako určitě ne. Je to, to tě je úplně jedno, že tě prostě vůbec nezajímá. Takže. Takže jako jsem, jsem za to jako rád, jsem rád i za to, že se porazila ta Barsa. A jako takhle, čistě psychologicky je jako nejdůležitější ten, ten Carabao, protože je to trofej. Po, vlastně naposledy vyhrál trofej Mourinho. Nebo prostě budovat můstvo a nevyhrávat trofej. Pro mě, to je to dost důležité. Mm -hmm. jako tak jasný. prostě, jasný. prostě Dáva tam i ty trofej, a když menší no, je ale no, prostě... je nejednodušší možnost. Je, prostě chceš mať, že budujeme vítězné mužstvo, chceme něco vyhrávat, taký aspoň plán, ale prostě, že už pověs si, jo, dobre, tak pozri, když minulý rok mi vydali Karabauka, boli jsme tam, porazili jsme Barcelonu, že prostě nechceš budovat mužstvo, hovoriť nevím, o titul alebo niečo a povieš si, ty vole, za pět si nevyhrali nič. Akože, no jasne, no. Ako motivuješ tých hráčov, ako udržíš tú morálku. Veď pozrime sa na Liverpool, ako ja viem, že oni niečo vyhrali. Hej, a vyhrali veľké trofeje, ale za tom na to, bylo. že ako vysoko boli 5 rokov, hmm. tak toho vyhrali suma sumáro málo. Ja vím, že mali like, obrovského no. konkurenta. Hej, akože to zase nechcem hovoriť a nechcem ani zďaleka porovnávať aktuálny United s Liverpoolom. To by som si živoký nedovolil. Liverpool bol hmm. úplně úplne niekde inde. Ale keď si pozrieme, že aké mužstvo oni postavili, že to je jedno z najlepších mústiev v dejinách Premier League doslova, a oni tu ligu vyhrali raz, tak to môže hmm. mať nějaký psychologický dopad. Jo, souhlasím s tím. Lebo ty jsi prostě členom toho výborného Liverpoolu. A co vyhrál ten výborný Liverpool? No ty vole, za posledních 10 rokov tolko titulů jak Leicester. <laughs> Ako, trošku znacácku, ale snáď chápete ten point, který jsem yeah. povedat, že ty jsi členom fakt toho nejlepšího, ale v podstatě to nějaké výsledky, jako... dobré, boli jsme vo finále Ligy Majstru, ale prehráš tam. Ale vyhráli tu Ligu Majstru. Jako raz vyhráli, ale byli tam trikrát dvakrát prehráli. No jasně, no. Chápeš, že... No jasně, jako, kdyby to třikrát vyhrál, tak to je, úplně co je to úplně něco jiného. to úplně něco jiného. A i hráči, věřím tomu, že by tam taký herný prepad nenastal. Že to jednoducho... Nech mi nikdo nehovorí, to tvoju psychiku musí podbůrať. Určitě to je to jasný. Prostě být členem nejlepšího týmu v Premier League, nebo v dějinách Premier League, skoro. A pově si, ty vole... chtěl ty vole vyhrát jeden titul, Víš, jakože... Mm. A to není, že si robím srandu, nebo se vysílám, ale prostě tak to vnímam, no, že proste to tě musí nějako poznačit jednoducho. Hmm. Solo som, s tím, no. Hmm. Čo týka nejakých ďalších žrebov, tak uh, Union se stretne s San Giloa, uh, Leverkusen s Ferencvárošom, Sporting s Arsenalom, Aizrim Sosiedat, uh, Sevilla Fenerbahce, Juventus Freiburg, United Betis a Šachtar Feynord. Hmm. Čiže to je vlastně nějaká odveta, začínáme už 9. března, to je vlastně další hmm. štvrtok. čtvrtok. Tam jako za mě pokud vypadám s kýmkoliv jiným, než se znám, tak to bude totální ostuda. Hmm, já jsem mě například z uh, Betisu. Hmm, nevím, pro mě je to takový, jako, já jak to říkám, prosím, pokud vypadám s kýmkoliv jiným, než se znám, tak to bude ostuda. Já se bojím, že na tom Barcelonu byli taky trošku nahypovaný, že je to Barsa. A že právě taký Betis nepříjemný, věš. Nám může robiť problémy, okay, Přiznám se. Jako ty vary, s Betisem, tak ty, píčo, to jako... Tak ani je to se... si? Je to stále Evropská liga. Myslíš, že hmm. máme v plánu i s Tak ono záleží, nevím, podle mě se bude jako trošku prioritizovat, že někde se bude rotovat. A teďka otázka, no, za mě jako se bude spíš prioritizovat ta Liga Mistrů, asi. Teda ta Evropská liga. Myslíš? Protože tak Top 4 už máme, jakoby, dá se no. říct, zajištěnou. Mě ale no, dajme tomu, že dobré Ale jo, za mě, ne? jo, za mě, za mě jako téměř, jo, i kdyby to mělo být nakonec čtvrtý místo v obod, tak, tak si myslím, že jako ten náskok tam je fakt velký a plus uh, jako dost těch týmů jako ztrácí. Ale titul je za mě hrozně daleko v představě toho, že nemyslím bodově, ale... Myslím, bodově ty... jsme tam. Ale myslím... Uh, nějakou šancí na ztráty. Víš, že týmy jako Newcastle, Tottenham, Liverpool, tak ty budou ztrácet, ale Arsenal, nebo Arsenal a City podle mě oba nebudou tolik ztrácet. A i kdyby no, pro, jednomu se to pro, nepovedlo. Podle mě ztrácet budu, lebo ztrácají. Otázka, no. či budu ztrácet víc jako my. No. ale ztrácet no. budu, kámo. No jasně, to jo, ale jako ne tolik, jako ty týmy jako zase pod náma. No, ale... no právě, lebo ta sezóna nie je sezóna, kdyby týmy mali atakovat stovky, devadesátky podle mě. Hmm, hmm, Strácet budu, určitě budu strácať. Je hmm. ten zápas Lester Marzenal, jakože vymodlený, no, bez nějakých velkých příležitostí, ale prostě zvítězili, ale podle mě strácať budu a verím tomu, že si ty ztratí ještě. Hmm. Že, že hrozí nějaký win Otázka, či United dokáže win vinstrik, že by to dokázali stěhnout. Tomu tiež neviem. Právě to by, to by prakticky United teď do konce roku, do konce sezóny na ani bod, jako hmm. skoro. Jo. My si můžou třeba jednu remízu, pokud ti vyhrá titul, to je potom je úplně mimo, takže proto za mě dává větší smysl jako soustředit na tu Evropskou ligu. A tím neříkám, že, že Premier League mají hrát náhradníci, ale prostě ty některý hráče důležitý prorotovat. No. Takže ty jsi teda taky, že Evropská liga, že prostě ale, malo by to ale, být tyko, také, že Priorita, že prostě vyhrát to, jako že povinnost, lebo stále tu jsou ještě poměrně silné týmy, se to nezdá? Mm. No, za mě prostě vypadnou s kýmkoliv jiným, který se tak by je úplně mimo. Až tak? Jo, Ty tak jako... vole. Jakože... Ako, Ako podívejme, když kdo... vypadneš v Evropské ligi s Juventusom, to není až také zlé. Kámo... Jako já ja nevím, že jsem na tom zle aktuálně, ale... Sorry, prostě ale je. A je z, Juvent... z Dream, tretím ústo seriá Jo, ale to prostě se... ale jakože mě mi to úplně jakože mimo, když mi vypadně, že jako... Ne, za, za, mě, jestli máme, jestli se máme, jako ne, já to beru tak, že momentálně jsme prostě tři, třetí jakoby v Anglii a máme do budoucna se nějakým způsobem jakoby posunout a atakovat nějaký vyšší příčky a jestli máme řešit, že si postupím přes Betis, ty vole, jako sorry, ale... Bo jako rozpo, rozpočet uh, Betisu je asi jako tolik, jako poloviční plat že jo? <laughs> Ako Betis my jsme mali porazit ale já zase nejsem taky nějak že úplně, že pozeš na to a pověříš si, ty vole, tak to už Evropská liga je naša, lebo jsme porazili Barcelonu ne, ja, já ja neříkám, že je naše a samozřejmě můžeme vypadnout ale za mě dvojzápas je pro mě i reálné s Juventusom ty vyhrávají, už škaredu ale prostě brání ale s kýmkoliv je reálný vypadnout ale za mě to prostě bude fail momentálně vypadnout s kýmkoliv jiným než s Arsenálem, jako v jakýmkoliv zápase kromě Arsenálu bude jasný favorit. Nebo je tam někdo, kdo by byl podle tebe, kromě Arsenálu, favorit v dvoj zápase s náma? No, když se bavíme o nějakých kurzových věcí a podobně, určitě nie. No. Ale potom, víš, jakože tím pádom City failuje každý, každý rok v Ligue Maestro, že úplně, no že failuje. No tak jako on není fail, vypadám z Real Madrid, jako by víš. Nevím, já jsem ale... taky, jako je dost opatrný, přiznám se ještě zatím. Nevím, já, ja, ja to vidím jako takhle. Ako neprosím, na papíry jsme pánu... určitě favoriti, to beriem. No. Ale zase to neberiem jako, že úplně povinnou jazdu, že dokým nedostaneme Arzena, tak prostě musíme jít, šupy, bomby, každého roznesieme. Já ja neříkám, že ho rozneseme, ale že postoupíme. Jo, jak píše povinná jazda, jak píše Timotej, ja to tak nevidím, no. Za mě, za mě jako jo, a to neznamená, jestli to stane, ale to je jenom jako moje očekávání vzhledem k tomu, co teď se jako, jak to momentálně vypadá, tak jako vypadnout tady nějakým s Betisem, nebo nevím, kdo tam je, jako já vím, že Unionu Berlínu se daří jako v Německu, ale prostě vypadnou prostě třeba s Unionem Berlín, tak jako, je co prostě vypadnout s Berlínem, ty vole. A taky no, nějaký AS myslíš, že těž? A, no, boli Ne, no, nefavoriti, chod... ale, ale ty je jediný, co bych akceptoval, že to je můj rek. <laughs> Ale to se ví, já, vím, víš. já Vím, že se ví nedarí, ale prostě, to je Evropská liga, chápeš? No, já vím, ale, ale, ale to, že jsme v minulosti prostě s kým jsme to prohráli, to finále s Villarealem. Je na to penalty, bolo, jo. No, však to byla úplně tragédie, jako to bylo totální ostuda, že jsme prohráli s Villarealem za mě. Takže jako za mě by stejná ostuda byla vypadnout ze Sevilla. A to se samozřejmě může stát, ale bylo by to za mě ostuda. Ne, Tež... tak píše Matěj. United uh, <laughs> vyhrál první trofej a Luky už mají United za jasného vítěze Evropské ligy. Ale to, to není takhle, ale jakoby představ si, že City teďka vypadne s Lipskem, nebyla by to ostuda? Byla by to totální ostuda za mě. No bo, jako bola. No. Lucky normálně už United pasuje do favorito, to je, to je krásné jinak. Ale taky bavíme se o evropský lize, že jo? Jako co tam je reálně za týmy. Tam, tam, jsou týmy, kterým se smějem. To znamená Itálie, Německo, Francie, nebo jestli tam někdo je z Francie, já nevím a tam, tam prostě jako není jako reálně nikdo, kdo by měl ambici nějakým způsobem takhle. Který z těch týmů, který tam jsou, by byli v Anglii v top 4? Nikdo. A my hmm. máme ambici být v top 4, takže přirozeně by se měli být lepší než ty týmy, který by v Anglii hráli ty vole v lepším případě střed tabulky. Ale ah, tak zase Juventus by asi bolně být, jak z tabulky. No jo, tak jaký byl Juventus, tak byli by třeba v osmý, víš co. Sedmý. Myslíš, že by aktuální Juventus porazil Chelsea? Za mě ano. No tak Chelsea je momentálně úplně v kundě, že jo, takže jo, ale za roku ne. Ako? Ale mo mo za rok jako tomu nevěřím, ale momentálně Chelsea jo, protože momentálně Chelsea porazí úplně každý, že jo. Mm. Zhodně se, že hmm. tak jednoznačně nevidím prostě tu Evropskou ligu zatěl. Hmm. Ale ocením tvoje vysoké očekávání na Manchester United. To jsme tu nezažili asi 6 rokov. No ne, tak ale ono, když, když si to dáš do toho jednoduchého příkladu, že který z těch týmů by se dostali do top 4? Za mě nikdo. No, ale v tý tý pysa, top 4 by jsme. Pro mě Takže, Vojta napísal dobrý argument. Jinak. No. Že Márne AC porazilo Tottenham. Mm -hmm. To je jako, že argument určitě takže faktická poznámka je velmi dobrá, podle mě. Jo, ale je to AC, který vyhrálo jakoby rok zpátky titul, že jo? No, ale aktuální forma, teda niž nebyla nic moc. Jo, no. forma. V roku 2023. No. Mhm. Já to nevím tak jednoznačně, jakože fakt, že mhm. nie. Jo, jako, jako takhle, můžeme vypadat s kýmkoliv, ale kámo jako vypadnout s Betisem, ze Sevillou a tady s těma týmem je za mě prostě ostuda. Stejně tak by byla ostuda, kdyby s ním vypadla Barcelona, kdyby postoupila. Mm -hmm. ne, takže bych teďka říkal, že United jsou mnohonásobně výš. Ale kdyby Barcelona uh, vypadla tady s těma týmama, tak je to za mě ostuda. Stejně jako byla ostuda, když Barcelona vypadla s Frankfurtem minulý rok. Jasně, jako, já chápu. Za mě to je totální ostuda. A to neznamená, že to musí stát, ale za mě to je prostě ostuda. A to taky nebyla dokonalá Barcelona, která byla prostě dominantní. jako ostuda to prostě... je, ale taká to ostuda se stává v fotbale skoro každý rok vela týmům. No, no jasně, a to se může stát. Já neříkám, že to nemůže stát, mm. ale bude to ostuda. Mm. Asi ano, no jakože preraz s Betisom v lize asi nechceš, ale... Víš, že jak ja chceš potom něco dělat v Lizemi když nejsi schopný porazit Betis, ty vole. No jasné, ale tak zase každý tvůj zápas, je nějaký jiný, jsou tam nějaké špecifika. No, jen, no. Takže to ta, asi tak, no. Jo. Když se nie něj potrhl, tak to by nám to určitě vysvětlil, co je na tom dobrý, kdyby jsem s ním vypadl <laughs> <laughs> uh, No je právě na tu Chelsea, jinak extrémně... Ty uh, noha. Uh, když Chelsea vlastně uh, prehrála s Spurs 2-0 Posledná forma Chelsea uh, alebo Chelsea v roku 2023 uh, Jedno vítězstvo 4 remízy a 5 prehier uh, Pardon, ne Teď prehier je 7, sorry 7 prehier 4 remízy 1 výhra uh, Já jsem Moje pocity po tom zápase zo Spurs byly také Poteda odvolají Ani mm -hmm. mi by mi nenapadlo, že nie. Ani mm by -hmm. Ukázalo se hned na to, že vlastně se tweetovat věci, že vraj stále má podporu vedenia, že stále vlastně teda Potter dostává, ani vlastně je pondělok půl 7 a nič nenasvědčuje tomu, že by vlastně Pottera mali odvolat. Už nám písali do chatu Lubo, že vlastně vraj dostal ještě další dva zápasy Potter, který to musí zvrátit. Mm -hmm. Posledních 12 zápasů Premier League dala Chelsea neuvěřitelných 6 gólov, Teda tak Haaland za dva zápasy. Vím, že rozobráme Chelsea si každý týden, ale stále se to prostě řeší, stále je to téma. Prostě změna nepřichází. Minulým jsme hovořili o tom měsíci. Ako to vnímáš hmm. potom zápasy z so Spurs? Potom zápasy s so Spurs. Stále to jisté? Jako furt to stejný tam, jako já nevím, tak co se moc změnilo, jako. No, jako asi nic se pro mě konkrétně nezměnilo, no. Já jsem se byl ten, že prostě ti mu mesiac, ale přiznám se, jako, že se každým zápasem mení. A my jsme v dalším zápase, jakože, vím, stále ještě jsme v té lehoti, jak jsem povedal já, že dajme mu ten mesiac. Ale jak píše z Denda, čak to je ještě horší. Jak to bylo? Jako, hrali Helikoptský spurs, čtvrté hustoty tabulky, Hurricane a tak dále, ale... čo předviedla, Chelsea v tom zápase? Aký tam barať progres vlastně. Ako, hmm. čo? Však to bylo nic? Ako vážně. To je od zápasu. O, fakt, jako píše Zdenda. Od zápasu k zápasu je to horší a horší. To je spojený s psychikou, ale že jo. No jasné, ale jakože... tam ten potr bude? Už keď Ljubo píše, že odvolajte potera, tak to už je v prdeli, hej. Jako já jsem něco podobného snad já asi nikdy neviděl. jaké prohrávali každý zápas. Ako Vie si představit, že v 12 zápasech dá 6 gólov? No je to šílený, že jo. Jako je to fakt extrém, no. A máte jednu výhru v kalendárnom roku 2023 a už je konec februára? <laughs> ako to úplne, ako, ale vážně, ako to je? To je není, to, to že prostě že my se tu smějeme, že Liverpool 8, alebo něco, a ale toto tu. však Uh, Před ja vlastně podcastem jsem toho... ještě kecal uh, na Discordě a vlastně uh, Pavlis mi tu poslal tabulku, že vlastně od té remízy United versus uh, United versus Chelsea to skončilo nějakou remízou, nemějme jedna, jedna či kolko. Mm -hmm. Tak Chelsea je od toho zápasu 16. Ty píčo. 16. Jako Čak, ty aktuálna výkonnost no? Chelsea je prostě Tým, který zostupuje. Hmm. Však kdybychom zrobili tabulku Premier League uh, za kalendární rok 2023, tak podle mě čas je poslední. ne? Čas je úplně dole v zostupe. No jako dost možná úplně poslední. No. Ne, nevím, ako by to vyzeralo, nebo neštudoval jsem to, ale zadu na to, že vyhráli z posledných zápasů dva tak prostě Jedeme. fakt by byli dole. Že jak pozerám, že Everton tu má jednu výhru, dve výhry z posledních pěti zápasů. Hmm. Tak věřím, že by byli oni v zostupovém pásme. Hmm. My se o taky to krize bavíme. Jo, ja, teďka má Josie tady, stejně budu jako 11. Aston Villa. A ona jako to úplně, ne, že by ne, byly nějak daleko, ale jako že oni ztrácí prostě, dejme tomu, i na ten Brighton ztrácí 4 body a Brighton má ještě dva zápasy k dobru. Brentford má taky 4 body, ztrácí a má ještě zápas k dobru. No právě. Takže jako to... Ach, to je úplně, to je... že aktuálna Chelsea, k už také úcte, je normálne, že podpriemerné mústvo v aktuálnej výkonnosti hmm. Premier League. Hmm. Seriózne. jako prostě, To si neuvedomujeme, ako se stále bráníme, alebo niečo, ale to, čo predvádza aktuálna Chelsea, čelzi, však to je na slučku normálne. Hmm. Já jsem mega zvedavý, co se stane s tím potrem, si ho fakt odvolaj, nebo... No já jsem na to mega zvedavý, no. Ako, to takto, minimálně uh, zatím jakože akože, nie, že oceňujem, protože já ja bych si potřeba už odvolal, přiznám se, já ja jsem už taký, že... Uh, aj keď jsem hovoril o tom mesiaci, ale byť Michael na to pozerám asi trošku jinak už, ale... Uh -huh. Minimálně oceňujem to, že aktuálně fakt můžeme povedať, že Todd Bailey je manažer, který dá Abo je mají, který dá manažerovi čas. Mm -hmm. Jednoznačně. A jak je toho Tuchela vyhodil, vím, že to bylo trochu jiné, ale toto už ukazuje ten rozdíl v mentalitě Abramovič versus Todd Belly. No, jednoznačně, kámo, tohle by neakceptoval nikdo kromě Arsenálu. Nikto? Nikdo. Toto je jako nereálný úplně. Jestli dovolím tvrdit, že aj nějaký tým povím, že má by mal takúto formu, a volí by na jiném místě, samozřejmě, hej, ale s takovou formou. Hmm tak prostě už blekla aj i manažera, nevím, yeah, West Hamu, alebo West Hamu, ok, okay ne, teda už dole, ale prostě nějaký manažer, který prišiel a nedarí sa, a že nemá v klube nějakou dlhšiu stopu, lebo hmm. moje z, už má nějakou stopu v tom West ale prostě príde nějaký hmm. nový manažer do týmu a je takúto formu, odkedy príde, tak je von. Hmm. To se zhodnám. Takže v tomto směru Todd Bailey prekvapuje, no. Hmm. A taky překvapuje jako, jako takhle jedna věc, překvapuje, druhá věc je, že nesmím zapomínat na to, že potrby dostal jako velmi tučný odstupný. To je pravda. Jakože on už přišel, to bylo něco okolo 20 milionů, jsme se minule bavili, plus má kontrakt, že by mu museli snad dalších 30 vyplatit, nebo něco takového. Hmm. Kdyby mohl vyhodili teď, jakože. Otázka, či za ty prachy nestojí už aj. No jasně, no jasně, no jasně. No. Ale reálně jako v téhle sezóně asi ne, protože stejnak, co by s tím udělal někdo jiný, tak skončili by místo desátého místa. No, no, já ti no, povím, o co například jde. No. Nevím, či víš, ale Chelsea vlastně bude jednat o, o nové sponzorské zmluvy. No. jednak vlastně ten, ta předná zmluva, vlastně, už mají trest tu trojku tam. No. A jednak aj na rukáve. A pojďme si upřímně, no. jako, že čo zajímá sponzorov, tak Nějaké jo, forma. Jo, ale to, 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 to zase to to si vůbec nemyslím. Já si vůbec nemyslím, že by proč. Chelsea... v Evropské ligie si v Evropě. Podle mě to je jim jedno. Tam je to buď Liga mistrů, nebo jako jsi Myslíš? pátý nebo devátý. Já si myslím, že to je jedno kámo. Myslím si, že prostě Chelsea skončila nějak osmá, devátá, nebo kolikrát tím možná ještě horší a pak přišel a vyhrál titul. Podle mě, a mě to prostě tam rozhoduje to, víš, že pro sponzor je důležité, jak moc. Uh, potřebují vidět nějakou vizi. A pokud vidí, že tady investovali jako do, do, ty majitele do toho klubu 600 milionů euro, tak jim je jasný, že to asi nebudou úplně dementi. Jo, ale určitě se ti prostě, Uh, a z pozice klubu se ti lepší vějednávají uh, nějaké podmínky, když si prvý a pověšte, to je prvý vyťazí premient no. nebo něco. A když pověš si ty vole z těch 12. tak od nás ještě více peněz? Ur, určitě, ale my se nebavíme o situaci, že Čozie bude první, pokud vymění manažera. My se bavíme o situaci, že Čozie bude třeba sedmá, když vymění manažera, kromě místo desátýho. Jasná, a To fakt jako nemá. Že... A to za mě fakt nemá vůbec žádný vliv jako na ty sponzory. Jestli budou sedmý nebo desátý, je absolutně jedno, pokud se bavíme o Chelsea. No, ale minimálně fakt, je nějaká Mienka měnka víš, o tom, jo, tak Chelsea, no, to je jako, že... Nevím, jako, podle mě to tu zásadné, ale... Ne, je, je, za, za mě ne. Za mě jako fakt není zásadní, si jsi desátý nebo sedmej. Jako, ne, ale jedná, celkový ten obraz na ten klub, že? Když si pověš, teda, se Chelsea, tak co ti napadne? Kámo, i když budou skončí, když skončí sedmi, s nimi budou dělat prdel. Tahle sezóna je prostě úplně v kundě. Úplně. Tam prostě... Ty, ty už teď, podle mě Priorita v téhle sezóně by měla být reálně, to myslím úplně vážně, připravit se jako na tu další už teďka. Protože co ty tam chceš jako dokazovat? To, že skončíš sedmý, tak to nic nezmění. To je úplně jedno. To je absolutně jako k ničemu. No minimálně Samo, to so, Samozřejmě, asi samozřejmě být, že je to lepší. Tělsí, je aspoň vidět hmm. nějaký progres. No to jednoznačně. A za mě ten progres je mnohem důležitější než uh, skončit uh, místo devátého, osmý nebo sedmý. Mm. A, ten progres za mě může být, že, že může samozřejmě potřeba, aby se to jako zlepšilo. Ale za mě by určitě nedávalo smysl teďka hrát na výsledky, když to takhle řeknu. No to ne. Víš, ty potřebuješ hlavně jako hr, mít jako progres, ale hrát na výsledky. No, ale tak čas tož... <laughs> progres herný? No žádný nemají. To jako... to a vím, že to je horší a horší od zápasu k zápasu. Hmm. Ale tak to dává smysl v momentě, kdy prostě si ti nedaří, tak ona se lepí smulá paty. To tak jako prostě je, že když se ti nedaří, máš hlavu dole, nevěříš si a je to horší a horší. Tak nemálo by to právě ty milionoví hráči a ty lídry, kapitáni a něco v té Chelsea to zvrátit. ne, ale, ale kapitány tam a tak, který se všichni nemá v základní sestavě co dělat. Jasné, ale je aspoň nakopnu to můstvo, no. A reálně víš, že... Nevím, za, za mě já i když třeba sledu toho Enza, jo, tak za mě Enzo prostě není šestka. On nemá za mě, za mě, nem, za mě, Enzo není šestka, on vedle sebe potřebuje někoho, kdo bude vyhrávat osobní souboj, on to prostě vůbec nezvládá. A za mě, no nevím, za mě na míči je skvělý, ale on prostě není šestka, on vedle sebe potřebuje hráče, který bude bourat. Ideálně třeba toho Kanteho, který kdyby po třech letech se vrátil k fotbalu. <laughs> dobicykloval konečně. No, ale, ale víš, že reálně tam není nikdo, kdo, kdo by uh, dokázal přerušit útok soupeře. Já neříkám, že Enzo nikdy nevyhraje osobní souboj, jo, ale není to typický. Není to prostě hráč, který ti udrží střed pole po té defenzivní stránce. To určitě ne. A to jsme ale věděli ono asi ono hraje, nějakou, no, no, jako, no jako věděli, no tak jako věděli, nevěděli, že jo, že on prostě přicházel jako šestka. To, že je kreativní šestka, je druhá věc. No kreativní jako šestka. šestka. No jasně, no, ale, ale jako šestka. V té kompozici týmu, tak očekáváš, že že vedle Enza bude Mount, ale očekáváš tam minimálně toho Zakariu nebo Kanteho. Ne, tak to jsme jako očekávali. Ne, to je, to je jako určitě jo. Jako typologicky no, ale, myslím, že... No typologicky jako by jo, ale za mě prostě vedle něj. Jako vím si, si představit, tý... že Enzo je šestka v systéme Saryho například. Jo? No. No. Ale koho by mal v systéme starých před sebou? No prostě len nejakých nebo alebo ah, hráčov, ktorí vedia tam vyhrať aj súboj nejaký. Počkej toho, kdo to bylo? Barkley. Hej, barkli, Barkley. Hej, Barkley, to bar bylo to legendární <laughs> střídání. No ale byl tam Kante, vieš, to <ASL2> no, tam naskakoval si na centre, ale prostě obehával o... tam ich a vyhrával ty suboje. No jasne. Bol tam ten punya, Kante, chápeš? Potřebujou, no jasně. Ja že Kante tři roky nehrál fotbal a oni tam taky jako potřebujou, no. No jasná. Ale nemají nikoho takého. Co mají robiť teraz? Zakary je na PNK a Kante bol těž na PNK. Hmm. Tak teraz jako, nemá Enzo hrát, alebo? Ale ne, to ne, že by to, to je samozřejmě úplně nesmysl, že by jako neměl hrát, ale je, je, to, je, je to prostě problém, no. Ale určitě by to mě nemá být argument, uh, proč ho nekritizovat potra, no. Ne, to já nechci říct, s, takým, je... s takýmto týmom jednoducho to, co predváza on, to je fakt podpríjemer. No to jednoznačně jako, to jednoznačně. No ale víš, že bylo to takový, protože ten Enzo byl úplně hypovaný, že ty vole nejlepší vole tady záložník pomalu historie. Ale každý hráč má svoje nedostatky, že... to vidí. Ne, prostě. já, to, já to jako chápu, ale víš, že i, Lubos Lubo víš, že do té skupiny, že má prostě normální hráč, má 20 nějakých dobrých přihrávek zápasů, oných má 90, že prostě ty statistiky byly úplně jako zničující. Úplně, že je to Ronaldo v záloze. A já neříkám, že je špatný, to bych si nikdy nedovolil. Za mě má fakt momenty a na míči je fakt velmi dobrý. Ale zároveň má spoustu nedostatků, a ty nedostatky se teďka ukazují jako velmi výrazně. A, a to je o tom, co vždycky rozpráváme, že každý hráč má nějaké nedostatky a prostě záleží, záleží vela od systému. Ty prostě mm -hmm. dokážeš z horžíně urobiť, alebo dokázali jsme urobiť z horžíně jednoho z nejlepších záložníků na světě, možno i v momentě úplně nejlepšího, ale víš, toho nejlepšího hráče zobrat do úplně jiného systému, on tam bude podprůměrný. Takže mm -hmm to je prostě celé o tom, že vidíme, vidíme, co robí Casemiro s Fredom. Kdy to no, to je, to. To je to opět obrátil na To neuvěřitě, no, prostě, no, jasně, no. Čiže je neuvěřitelné. prostě. jasně, V týmový šport a vždycky tam jde... Jako, jako já to chápu, ale jakoby za mě ten uh, Enzo měl být Casemiro Chelsea. Víš, že Casemiro nepotřeboval nikoho, uh, kdo bude vedle něj, aby on vynikal. Chápeš? A když hráč stojí 120 milionů, tak víš, že kamo, za tohle byl kritizovaný non-stop Pogba. Akože ty to, že si myslíš, že sebe. prostě, jako píše Lucky Belo, že mm -hmm. Enzo je 120 milionový hráč, který sebe potřebuje dalšího 100 milionového hráča. Aby mohl být 120 milionový. Že to by pro těba nemalo platit? Tak jako vidíme to u Kasimira, že to tak nemusí platit, že vedle sebe může mít týpka, No, ale Lucky, idíš... Lucky Bello má pravdu, že? Enzo stojí 120 milionů, ale mm -hmm. prostě nemá taký impact jako nějaký jiný 120 milionový hráč. No to tak je, ale jakoby... Takže on potrebuje k Ty... seba ještě dělalšího nějakého 100 milionového hráče, aby mohl hrát jako 120 milionový hráč. Tým pádom Enzo není je je. 120 milionový hráč. No, no právě, to, to je... A to všichni to... víme, že nie je 120 milionový hráč Enzo. Hmm. Ale moji děti, kdy není dali těch 120 milionů, tak je 120 milionový hráč. <laughs> já chápem, ale nechápeš, že. Takže? Ne. No, jaká je otázka? No. že vlastně tím pádem, že asi Enzo není je 20 minulový hráč? Mm -hmm. Alebo že prostě ty ostatní hráči okolo něho jednoducho těžně jsou? Ne, ale on směrem dopředu je fakt dobrý. Já když, já když vidím jeho záp nebo když koukám na Chelsea, tak on má fakt dobrý záplesky směrem dopředu že on tam má fakt dobrý pasy, i, i na toho Felixa ho tam hezky našel a tak, ale za mě má obrovský nedostatky v defenzíve a jakoby já ho nechci přirovnávat jako k tomu Jorginhovi, jo, protože vím, že Jorginha nenáviděli fanoušci Chelsea. Ale on není tak daleko od Jorginha, on je typologicky fakt jako podobný Jorginhovi. On je jenom lepší směrem dopředu, ale typologicky je fakt podobný Jorginhovi a, na, a Žoržíňo, prostě fanoušci Chelsea nenáviděli. Uh, no primárně asi kvůli ako tomu... Jako Enzo je možno pohyblivější trošičku asi. Jo, ale, ale, není tam nějaký... Takhle, k jakýmu záložníkovi Chelsea by si přerovnal Enzo, že mu je nejvíc Je jako určitě Žoržíňo, suverén. No. Suverén, jakože souhlasím. No, jednoznačně jako. Takže... Je lepší futbalista? Uh -huh. Všeobecně, prostě pojem to FIFA rating overallovo. Uh -huh. Je určitě lepší, ale typologicky nejbližší jste určitě ano. No. To je ty, skupina že... prostě ta skupina tých záložníků, Prostě ty Žoržíňovia, a nevím Paredesově a prostě tak je to, čo si no. hmm. Tak je ty kreativné šestky no. hmm, hmm, hmm. A teďka Neba... otázka jako Jestli bude vůbec moc hrát Česku A jestli Enzo není limitovaný na to, že ty musíš hrát 4-2-3-1 Protože tím, že ho vlastně koupili, tak oni jsou teďka za mě jako dost limitovaný tím, že představ si, že nejvíc hypovaný v Chelsea z těch mladíků je, jak jsme ten záložník, kurva, Santos se jmenuje? Nebo... Andrej Santos aktuálně, je... jo. ale na hostování teda. Aby já, vím, já vím, já vím, ale, ale to je jedno, ale je to, je to jako nejvíc on je hypovaný. Šestka. Jako... No ale je brutálně ofenzivní, že jo. Nebo aspoň teda dává góly. Nebo dával góly, já, aspoň... já nevím, aký dával góly, přiznám. Já právě taky nevím, jaký dával góly, ale a on je typická šestka, není box to box, jo? Já ja, ja, ja fakt neviem. Ja som nevím. Já jsem sám to jsem nesledoval, měl vyskytovat, že dával goly, ale typologicky, aký je to hráč, nevím. Stále má jen 18 rokov, či kolko. Takže. A jasne, no jasně, hm, no. Hm, hm. Čo s ním vymyslia, ja, netuším. Hm. Ale prostě point, o které ide, že ta, že vlastně uvažuješ nad tým, že či ten Chelsea nebude vlastně, či ta Chelsea nebude vlastně endzone příliš jako takticky zviazaná. No jako z toho pohledu, že ty nebudeš moc hrát 4 2 3 1, 4 3 3 třeba. Nebo Praženě. to, co hraje Guardiola. No, protože budeš potřebovat vedle Enza někoho. Jedině, že by se Enza posunul víc nahoru. A ne, můžeš Enza stěhnout víc do hloubky? No, to je právě to, co já si myslím, že ne. Že to prostě nebude fungovat. Defenzivně. No a ty hráči. Že to bude průchodák. Hmm. Jako dobrý, ale tak to už to už je 4 -3 -3, který vlastně to už je jedno, jestli dáš 4 -3, 3 a budeš tam mít nějakou šestku jenom vysunutou nahoře, anebo jestli dáš 4 2 3 a rovnou ta šestka bude dole, že jo. Víš, že tak jako tak před ním nemůže hrát dvojce KDB Bernardo. Kreativní dva hráči, který je zároveň ale i makej dozadu. Tak Jorginho Varzela zaka to zvládá celkom. Je tam ale Zinčenko. Jednak je tam Zinčenko a jednak jako hraje za mě Žoržíňo v pohodě, ale dostává Arsenal docela dost gólů s ním v sestavě. Ale nemůžeš ho vysloveně kritizovat, to ne, ale za mě Spartem to je prostě defenzivně stabilnější. Spartem to je definitivně stabilnější, souhlasím. Ale jakože zase bychom to úplně odpisoval, lebo vidíme, že moderní fotbal se posouvá a víš, tam najít nějaké hybridy a podobně. Přesně tak, můžeš to vyřešit těma hybridama, by vlastně Rodry byl celou dobu v prdeli, Prvý no, rok, první rok byl kritizovaný, že nestíhal. No právě, no právě, no nebyl kritizovaný, že nestíhal, že nestíhal, že jo. No ale... No, <laughs> <laughs> ale potom to vymyslel Guardiola tak, že se k němu stěhoval ten kancelo, že jo. Mm -hmm. Jo. A vlastně to vyřešil tímhle. Jo, takže, takže vždycky, jako, si, vždycky to vědíš, se to jako to jo. vyřešil. Jo. ale taky dobrý point no, s tím s tým Enzom, no. Hmm. Já jsem jako sám Hansem no klidně se může stát, že uh, prostě vedle něj koupí, já nevím, Deklana, který bude víc ten silovější, a Enzo bude příští rok nejlepší záložník na světě. To se klidně může stát, protože on fakt individuálně na to má, ale podle mě, jako tím, že koupili Enza a utrčil 120 milionů, tak zálohu vůbec nevřešili. Ty záloze, jako podle mě mají teďka větší problém, než měli bez něj. A nemohli protože ho, mě... ho vyřešit z polovice? Že prostě mali problémy s zálohou, o kterých jsme věděli? Hmm. Vyřešili no. polovicu, vyřešili tu kreativnu část té zálohy, ale stále víte, že ta definitivna chýba. Ale vlastně, když vyřešili tu defendu, tak mají pol na pol a mají tam dvou světových hráčů. To s Akože stále stále mají problémy ty zálohy. Tak, je to, je to dlouhodobé řešení, je to prostě který krátkodobě je špatný. Ano, ale je to skladačka, která vlastně to prvé puzzle tam zapasovalo, ale stále mm. máme další puzzle. Ale vlastně, když to puzzle vedle vyřešíme, tak máme vlastně top zálohu. Mm -hmm. no, ale krátko rěšení má... vlastně základ, moc jo. nefunguje, no, alebo... No jasně. Ale vlastně... Ta záloha bude za 200 milionů, že jo? No jasně, ale tak Chelsea jednak bude utrácať a jednak Chelsea buduje nějaký dlhodobý projekt, že vlastně Chelsea někdy mm. na mm. krátkodobé řešení, Chelsea se spolíhá, že bude na dlhodobé řešení, takže suma suma robi to vlastně málo fungovat další rok. Mm, to je předpoklad. Malo jo, by. Mohlo, mohlo ale by. Mohlo by no. A zároveň si myslím, že třeba Kovačič Odjde. Buď se spokojí s tím, že je náhradníka, nebo půjde. Protože on on nemůže hrát vedle vedle Enza. To, to prostě nebude defenzivně fungovat, že jo? Pro mě je defenzivní záložník. Ten Kajseda no. například. No, tak jako. No, otázka je, jestli se zrovna by, jako on tam teda fungoval, no. A tak asi defensivně nejsem. asi. Ty vole, nevím, no, já bych tam představil spíš někoho jako fyzicky silnějšího než zrovna Kajseda že to nevím, jako možná, Ko? jo, možná, že by tam šlo. No já, já bych si představil spíš jako styl, jakože Declan, který jako ví, že dokáže i třeba vyhrát hlavičku a takhle. No Declan zase... Víš, že... někdy uletí směrem dopředu. No jako to já neříkám, že ne. Ale víš, že malo, podle mě Kajsedo je možná fyzicky, jakože co týče centimetrů a kilogramů, nevím, jestli takovýhle dva malý prckové vedle sebe by... A potom ten Kante? Byl rozumný. Ale kam Kante je... Kante je za mě v tomhle specifický případ, protože ten ti prostě vyhraje 88 soubojů z zápas. Mm. Jasně nevěraj ti tu levičku, ale nikdo ti neoběhá to, co Kante. Takže jakoby ten ty centimetry o, vyváží tím, že dokáže to, co nikdo jiný na světě nedokáže. No. Takže priorita pro si teda šestka. Defenzívna šestka. Jo, jo, jo. jo. Takzvaně Casemiro. jo. Jo, jo, přesně. Prostě typ hráče Casemiro, party a tak dále. A šel by si definitiv. do dlouhodobého řešení, nebo kvůli krátkodobého? Ne, určitě dlouhodobého, proč bych chodil čelzí do krátkodobého, to dává smysl. No tak krátkodobě, krátkodobě jsem myslel, že opět to praví na toho Casemira. Na tři roky. Či ideme hmm, prostě jako... zase bůrať mladíkmi. Tak jako pokud, no tak je, jako nemělo by to být úplně 16-letý kluk, že jo. Ale Mám tady vole hrabe do sedačky ty vole granuláč. Ty vypadá jak kdyby hrabal tu, že jo. To je magor. Uh, no. to mi poser. Uh, jako takhle, za mě by to měl být aspoň trochu jako zkušený hráč. Tím nechci říct, že mu má být 30, ale aby mu úplně nebylo 18. Mm -hmm. Víš, že ne, nebo takhle aspoň jít tam s tím, že co by potenciálně mohlo dávat smysl, tak oni tam mají toho Santose, který je mladý, mega mladý. A jít tam s tím, že vemeš nějaký krátkodobý řešení a krátkodobý řešení může být prostě, dejme tomu, ten styl Casemiro. A samozřejmě nečeká, že Casemiro prostě ten se chytl extrémně, ale typový hráč jako on, který mu je třeba 30 a zároveň tam budeš mít toho Santose. Na tu šestku. A víš, mm -hmm. a že tyhle dva hráče můžeš točit na t šestce, a vedle nich máš, uh, dejme tomu třeba Enzo a to je jedno, kdo bude za něj. Ale prostě Enzo hlavně. Mm -hmm. Takže to potenciálně může být taky řešení. No otázka je, jak moc ten Santos je dobrý, jak moc byl hypovaný, ale jakože dát, prostě dával góly minimálně, no takže tak. Otázka či góly jsou to, co vlastně potřebuje. No Chelsea. ne, to, to, To ne. Ako ale Chelsea potřebuje t... góly, <laughs> to je pravda. To, to určitě, jo, <laughs> ale ne Ale nie od Český. No. <laughs> jo. A na druhou stranu, mi pracuje taky, splňuje ti tu defenzivní čas a zároveň dává i góly. Jo, to jsou jako, že dost přínosné, samozřejmě. Jo, jo, jo. jo. Kybunečka říká, že ti gólu dá 15, ale on, když ti ich dá 5-6, tak těch 5-6 je dost sejdit. Mm -hmm. Souhlasím. Za tu celou sezónu. Souhlasím, souhlasím. Uh... Máme tu ještě dva dvě témy, sorry. A to je vlastně Barcelona, která vlastně jako jsme to rozoberali, vlastně vypadla z té evropské ligy právě práve z United a vlastně teraz včera cez víkend alebo predvčerom prehrala dost nečekaně s Almériou a vlastně mm. trošku si možno na taký luxusný gesabodový náskok. Uh, tak ako na tě pôsobila ta Barcelona, V či si sledoval včerajší zápas, ale nebo ne, no, tam, vlastně, tam se dalo United, vlastně sou, soubežně dá se prodat skoro. Ale jako na těla působila ta Barca možná v tom dvojzápase s tým United? Tak za mě to byl hodně vyrovnaný dvojzápas, takže na mě a, a za měho United to odehráli velmi dobře. Takže i na mě, i Barsa působila jako velmi těžký soupeř a jako tým, který by s, s velkou pravděpodobností byl jako v top 4. Nebo některý, některý hráči z Barcelony dostali dost velkou bědu po tom zápase s United. Je to už Je to také, kdo? že přílišné očekávání od fanoušiků Barcelony, alebo... Nevím, za mě to bylo jako vyrovnaný dvojzápas, ve kterém United sice byli lepší, ale nebylo to, nebyla to žádná dominance ze strany United. Mm -hmm. bylo, bylo to za mě vyrovnaný dvojzápas, ve kterém United byli lehce lepší a zasloužili si postoupit. Mm -hmm. Tak jsem, nebo tak jsem to aspoň viděl já, nebo já nevím, jak jsi to viděl. Jo, já jsem to viděl podobně, ale možná se ta kritika, nebo ta nenávist, alebo to zklamání tak věc prejavilo až po tom zápase s Almeriou, kdy to schytali viacerí hráči opět. To, to asi to je dost možný. Ne? Lebo prehrát s Almerio asi nechceš. tam no, to, pojďme. schytal, dá se povedať, klasický Ferran, Sergi Roberto, Kessi, Lewandowski, který se mimochodem zranil na 2-3 týdny, takže těž velká strata. vlastně čtvrtok to mm. klasiko a vlastně out, že vylaháč to jsem schytalo no, právě v tom zápase. Počkej, ve čtvrtek je klasiko, jo. Je yes, Skopadel Rey. A co se hraje v Madridu, že jo? No, to je dvoj zápas. No, ale. To se hraje na odvětu. Protože já ve čtvrtek jsem v Barceloně, jo. Co? No. Jo, tak díky, že s so mnou děláš tyto momenty. Tak počkej, vole. A já mám pocit, že jsem se na to díval, že hraju v Madridu, ty jo. A proč jsi v Barceloně? Uh, jo, hraju v Madridu, kurva, no. Uh, beru mamku na dovču, jsem jim to dával už k Vánocům, víš, jakože mámku se jak důle, no, a co mě že no. to. No, protože to vycházelo na prázdniny, víš, my jsme, já jsem jim to dával k Vánocům a na pra, uh, plánovali jsme to na, co to je, jarní jsou teďka, nebo jaký jsou? z jarní, no. No, takže, takže mají právě od prvního do pátýho, takže tam jedeme jako takhle od prvního do pátýho. Mm. Pak Takže. ne? Takže. Pojďte Jako jsem zpátky v neděli. Mm -hmm. abych v pondělí na podcast byl ready. Yes. Já jdem 9. Proč? 9. čtvrtek, ne? Myslím, co yes, je. čtvrtek. A ti jsem no. v pondělí, no. na podcast? No já to mám právě tak hezky udělaný, že já jdu teďka jdu do té Barcelony, vlastně přijedu, budu tři dny doma a jdu do Bayernu na Paříž, jo. Mm -hmm. Očkajte, že Paríž je vlastně v z útorok alebo v středu? Jo, ve středu až. Mm -hmm. Tak já si pozrím Paríž a potom vlastně Nasadně a jedeme směr Izrael. Ty píčo. <laughs> <laughs> jo, to, to, to ti záviděl, to jsem chtěl taky, no, to, tam pojedem někdy, v... Do Venezueli. No, no, každopádně, co, co tam bylo ještě za téma? No a posledná čudy, v... téma je vlastně ten náš FLK, to si necháme na konec. Hmm. Uh, vlastně góly dával po té tečovanej strele Rashford a do tu hlavičku. Vlastně, hmm. jak se pozrieme na uh, ty góly, tak Rashford 25 gólov v 38 zápasoch. Ale sezóně... nebyl to nahodou vlastňák. Nakonec asi vlastňák to bylo. Asi to dali, vlastně vlastňák no. na uh, tak mne samozřejmě se sa lidé vysmívali, že ha ha, že prostě Mickey mal, že z toho smejem a teraz to oslavujem. Mm -hmm. Neoslavoval jsem to nijak zásadně. Mňa skôr těšilo to behind the scenes, alebo jak to povedať, že prostě ano, mm -hmm. je tu nový manažer, ideme fakt brutálním směrem. Ja jsem extrémne pozitivní zatiaľ. Samozřejmě možno taký. o půl roka budem vlastně zklamaný, klasicky. Ale zase som tak jsem tak pozitivně naladený, mužstvo vyzerá, že má dobrou náladu, dobře smerujeme, pozdravujeme Ronalda na diálku, a že prostě fakt to je dobrým směrem a prostě ta trofej je dôležitá. A keď to je ten Mickey Mouse? ale prostě je to důležité. Takže mě extrémně uh, ta trofej potešila. Uh, možno niekoho ten pohár, ale to, čo je vlastně za tým viacej. Rovnako ta trofej pro mě byla Newcastle, to byl taky dost velký statement vlastně pro Anglicko, že první rok a pozrite, my už máme trofej. Mm -hmm. Samozřejmě mohl to vyhrát jen jeden, takže logicky. Uh, takže toto mě tak dost výrazně potešilo. Získali jsme pohár. Uh, chcel bych, som... koho tak ocenit z toho, tak rozmýšľam. klasický. Uh, Ten klasicky. Ten Fakita velmi dobrý. To za finále? Yes. Yeah. OK. poslední zápasy forma. Ne no celkově jako jo, za finále podle mě tam to tak úplně extra ne? No? nečaroval, ale... Tak možno aj vzhledem na ten zápas s Barcelonou, možno aj tam něco počaroval. No tam, tam jo, s Barsou jako jsou Ne. Yes. Uh, tak Rashford klasický, to je prostě zabiják, bez něho jsme hrozně v prdeli. No a Kasemíra můžeš ty vynášet do nebies. No je král, tak jako by, víš, to, jako to, co, <laughs> to, kamu to už ani nemá smysl chválit, vole, prostě král, no. A je, já obecně jsem byl hlavně spokojený s defenzivní částí uh, našeho, našeho pojetí hry. Ako vysoko so aktuálně je... radíš dvojcu Lisandro Varan? Najdeme no, vysoko... lepší stoperskou dvojcu aktuálně vo světě? Najdeme, protože v Koho? momentě... Nevím koho, ale kámo stačí dát pryč Kasemira a jsme zase jalový směrem dozadu. Myslíš, že až Jalovi? Jo. Kámo, když jsme to viděli z, Líce. Takže vlastně Lisandro není tak dobrý? Je dobrý, ale... Zámě za mě osobně každá stopovická dvojica, že to není vždycky hmm. bylo o té dvojici. Ne, souhlasím, vždycky je to i o té záloze. Vždycky tam je to, je to o celkovém problém, fungování mužstva. problém toho, že za toho Kasemira tam není žádná náhrada, že on by tam byl prostě poloviční kasemero, když on nebude hrát, Víš, že kdyby jsme tam měli, já nevím koho prostě, třeba Zakariu, jo, například prostě, tak by to bylo mnohem víc v klidu, než když ti tam hraje, než když tam nemáš nikoho jako na tu šesku prostě, no. Takže, ale, ale jinak takhle, obecně, když prostě hraje full sestava, tak máš, jsem mega spokojený. Měl, ale to máš jako, máš právě jako, no. jako například, nevím, teraz budeme chválit, alebo když si jsme chválili, dajme tomu toho Hummelsa s Boatengom, vymyslím si. Mm -hmm. Alebo teraz můžeme chválit, nevím, Delita s kánom, si myslím, že jdeme chválit. No. Ale oni stále mají před sebou toho Kýmicha, víš, jak teraz... Jo, jo, jo. souhlasím, nesouhlasím. To je jako jednoznačně. Ale takhle, jsem s tím spokojený. Ako za mě A... Varan, jakože Úprimně, já to vím, že teraz jsem tak trošku obávám, že teraz postupně přicházíme do toho z směru, že chválíme teraz United. No. takže nám to bude vyčítáno, ale podle mě v aktuálnom jakože světě, těžko najdeš do stopečsku dvojici. A která stoperská dvojica Jakože vysloveně exceluje a je že stěna. A hmm. podle mě je obranář, je na tom hodně podobně. OK. Neapol zase. celkom drtí, ale zase chcem vyhvědět v porovnání fakt s tím špičkovým ústom, mm, ale jo. Mm. Neapol já, já, mám možná... prob, já mám problém jako u toho Varana trochu. A ne výkonnostní, ale tím, že... Ne, že by byl nějak extra často zraněný, ale občas je zraněný, ale zároveň je dost chráněný. To znamená, že on nehraje každý zápas. Jo. A já od stopera bych chtěla, aby hrál úplně každý zápas. <laughs> to je nemožné asi. No, já vím. A to je trošku problém. Já mám u toho Varana v tomhle trochu blok no že prostě se na ní nemůžeš spolehnout na 60 zápasů na za sezónu. Ale v těch největších je tam. Jo. A to jsem rád, jako není zas tak často zraněný, takže to je dobrý. Jo. Ako za mě fakt Lissandro Varan hodně dobré. Jo, A zvlášť zase, no po těch je, dlhých rokoch, kdy prostě my jsme nemali defensivního záložníka a dvoch stopérov, my to máme. A vidíme, mm. že to můžstvo je úplně někde jinde my sbíráme čisté konta. <laughs> no přesně tak, jako směrem dozadu jsem fakt jako mega spokojený. Uh, směrem dopředu to za mě furt není moc dobrý. Uh, nebo spíš takhle, mám tam spoustu hráčů, který, jakože ví, že Weghorst dobře pracuje směrem dozadu, ale směrem dopředu není to nic extra. Budeme ještě Weghorsta? Jo. Uh, Antony, ten dal teďka góla, jo, takže je zase hypovaný. Já jsem se dal naprosto tragický výkon v tom proti tomu newcastlu. To bylo hrozný. To zase on hraje proti Bo Burnovi, to je nej, nejpomalejší obránce ligy. A on ani jedno z mu ne, neuteče a on, když už ho obehraje, tak se vrací do toho souboje zpátky. Víš, on ho udělá a nejde dál. On se vrací a udělá ho zpátky. To, že ho udělá po druhý, to cením jako prase. <laughs> jo. Ale každopádně on se vrátí znovu a třetí už ho neudělá, že jo? Co by za to některý dali, kdyby byli dvakrát uděláni? No, je to tak, to, to som <laughs> ale, ale podstatný jako je, že se s tím nikam nedostane. A za mě prostě Antony naprostá tragédie. Uh, Sancho, teď neberu jenom ten zápas, ale obecně do té ofenzívy, má svoje momenty, ale není to hráč, který obejde nikoho. Jo. <laughs> No, a tak a Sancho prostě není jeden na jednoho. To, od Sanča nemůžeš očekávat, že bude někoho obcházet. To je prostě druhý Bruno. Jenom rychlejší a pohyblivější a reálně on je nejvíc v týmu podobný Brunovi z celého kádru. A, a to hrálo už na desítce. Jo. A, a on i z toho křídla jako může hrát takovou tu falešnou jo, desítku. A mně se tam i líbí, že na tu kombinaci je to v pohodě, ale nemůžeš očekávat, že udělá jeden na jednoho. A proto je pro mě jako naprosto zásadní, aby hrála v základu dvojice Rashford Garnacho. Ale problém máš, že když hraje Rašford Garnáčo, tak prostě for musí být v útoku a Garnáčo ten hraje vlevo, že jo. A jsou to jediní naši dva hráči, kteří jsou schopni udělat jeden na jednoho a plus Garnáčo je prostě Janek, že jo. Je to prostě tak to je hodně klub, velký Janek, ale. Který prostě v té finální třetině na tom není úplně nejlíp. Takže já mám furt velký problém s tou ofenzívou, že směrem dopředu podle mě máme fakt velký rezervy a když to proti nám někdo zavře, tak jsme, tak jsme jako prostě špatný, no. Samozřejmě, teď nám prostě pomáhá to, že dokážeme dát gola třeba z té standardky, jako třeba teďka ten Casemiro. A to nám pomáhá to, že Rashford dá aktuálně gol zo všetkého. Taky. Prostě ten brutálně prestreluje svoje XG. Mhm. Mm a se obávám z toho, že... No a to je, to je přesně... Akorát mu to, je to klesne, to, jo. alebo bude taký standard. Že se vrátí do normálu, no. Že, prostě, že, že... Myslím, nemyslím do normálu, že teraz... Uh, zas, že jako bude minulý rok, ale prostě když Aktuálně je prostě fakt v Rashford tom móde, že mu tam padá všetko. Hmm. Ale víme dlhodobo, že musíš být prostě Ronaldo alebo Messi nebo možná Bape, hmm. aby si dokázal prostě takto pálit dvě sezóny v kuse. Jo. Že to prostě do i těžko udržatelné a že prostě ty poklesy, které jsou přirozené v tomto smere, lebo ty nedokážeš tak toto robiť, ako dokážeš pár lidí, co to dokázalo, ale bavíme se o mimozemšťanoch, ani ne o futbalistok. Mm -hmm. Čiže je dost možné, že Rashford se trošku s tým XG vrátí a že jednoducho mm -hmm. tam neprestřelí z 9. stupňového uhla už Ter mm -hmm. a tam potom může být problém. A že kdo bude yes, tým no. hráčem, který trošku, dobré, že Rashford už nebude prestřelovat XG opět, ale že bude iba o odbá... dva, ale kdo kto vezme ty góly, alebo kto prevezme tu to zodpovědnost toho Rashforda, tam jo, jo, ten problém jo, právě, může být. Takže a v tom to momentě no, prostě se začne kritizovat Weghorst, že góly nedává, nebo teraz to nikomu nevadí. <laughs> a v tom mm. momentě začne kritizovat Weghorst a začnou se dělat problémy. Jo, je to tak. Je to tak, no. A nám chybí ten druhý hráč. Tam prostě garnáč má potenciál, ale furt je mladý. že to je prostě... Já garnáča zbožňujem. Je to mm. prostě drzý hráč. Verím, že má obrovský potenciál. Ale jak si povedal, že je to prostě ten Janek. <laughs> to je jako skvělá definice Janka. Prostě poplašený, pojašený a on ještě hrozně potřebuje se vyhrát. Ale vyhrát hmm. se tím směrem, že ne, že teraz mají z alebo něco, ale vidno, že on prostě potřebuje ty zápasy mezi těmi mužmi. Mm -hmm. To je prostě typický příklad mladého Ronalda. Úplně. Úplně mladý Roncek. Ještě teraz s těmi blonděvými vlasmi a s těmi zubami. Tyhle ty blondě ty vlastně vypadají fakt tragicky, to je šílený u něj. Jako, že to šílený to, ale... to je? Garnáčo s hlavou je hrozný. to vypadá šíleně, to radši jde úplně Jo, možno to, vyzerá šíleně, možno to vyzerá šíleně, ale je to prostě len zase nějaká, povím to, výstřednost, alebo jako to povedať, a možno další důvod, alebo taky ten další moment, který vlastně v jeho kariéře vlastně bude prospešný. Hmm. Protože Garnáčo půjta pozornost. No to je Prostě no. nevím, tým skills, tým, možná i tým, len tím menom, že prostě garnáčo, víš, to je také, nevím, podle mě, ak někdo má být nějakou budoucou hvězdou z toho týmu United, tak je to garnáčo. Tým, hmm. ako působí na trávníku, ako vystrája, ako vyzerá a všetkými tými věcami. Prostě má 18 rokov, je celý pokerkovaný, má nějaký, nevím, prostě za mě garnáčo bude... A která udrží tu výkonnost, alebo že bude nějak se zlepšovat, tak Garnáč hmm. je prostě ten marketingový ťahák United. Jo, pokud se bude zlepšovat, tak určitě. A já osobně už teďka ho vidím radši v sestavě, než právě některý jiný hráče, jako třeba Antony a tak. No. Ah. Ja, ja, momentálně, ale ten problém je, že prostě Garnáču, kdyby byl levák a hrál vpravo, tak by ho tam tak to je jasný. Problém je, že on hraje. Já bych v zápase. Já jsem na něho někdy alergický dost na Garnáča. Jo, já, já to. Jakože ja já se něj nedob... rád jem, pozerám. Jem, mm, mm. Ale prostě. To, že se někoho dobře pozerá, ještě neznamená, že je vždycky nějak produktivní. Víc prostě. No jasně. No. Že prostě garáž veľa pokazí, posoluje, zleví situaci a fakt veda je postráca, to treba povedať. To, to je jednoznačně, to tak je, to tak je. Takže já ja jsem, já ja som, akože rád, keď ho někdy vidím v zostave, ale keď ho někdy nevidím v zostave. Lebo mm. někdy si prostě nemôžeme dovoliť toľko strácať loptu, alebo potřebujeme mm. potrebujeme fakt niekedy aj trošku takú chladnejšiu hlavu. Zas, mm -hmm. zas nemusí až tak chladná, ako má Anthony, <laughs> ale chápe, že zas, za mňa garantuje, mm -hmm. eš, ešte nie je člen základnej jedenáctky. Pravidelný. Že proste prvé meno, mm -hmm. ktoré napíšem na súpisku. A mm. Antony to určitě aký nie. ale proto mi nevadí ta rotácia. Jo, jo, s tím jsem taky úplně v pohodě, já jsem s tím taky úplně v klidu. Ale ale za mě v té ofenzivě máme jako velký mezery pořád. Za mě prostě z těch, z té ofenzivní čtveřice, tam je jasný Rashford, pak je tam jasný Bruno, ale za mě ani Brunova výkonnost není úplně dokonalá, ale je jasně druhej. Je jasně druhý za Rashfordem, ale za mě bych taky od něj, někdy je za mě prostě hrozně málo vidět ve hře že on si připíše góla nebo asistenci, ale je hrozně málo vidět ve hře, což na záležníka bych jakoby chtěl víc, ale, ale je to naprosto jako v pohodě. Ale problém je, že... Nebo takhle. Není to tak, že bych uvažoval, že by neměl být v základní sestavě. U Bruna. To mm. za mě tam je jednoznačně. Ale zároveň, pokud to má být... Jakoby, zároveň to ale nemůže být nejlepší hráč týmu, pokud je za mě takhle nevýrazný. Uh, ale problém tam spíš je u těch dalších dvou hráčů. Že tam je jedno je ti to. Weghorst, Sancho, Antony, Garnáčo, tak každý má jiný nedostatky, ale vlastně nikdo nesplňuje ani no, kdežf, úroveň Rashforda vůbec, ale ani úroveň Bruna a to je za mě ten problém. Tam prostě nemáš ty další dva hráče a když ze čtyrek ti fungují dva, tak to není úplně... Tam je to dva. o momentoch prostě, že Antony no. má moment, někdy má Sancho moment, ale že dohlobo formu zakladně neukázal nikdo. Přesně, ano. Hmm. A aspoň, kdyby tam byl aspoň ještě jeden, tak bych byl mnohem klidnější. Mm -hmm. Ale takhle se jako tam na nikoho moc nemůžeš úplně spolehnout. No. Yes. Yes, souhlasím. Yes. Takže tak, no. Pojďme na Hero. Yes, takže děkujeme všem, kdo jste koukali, Přesouváme se na herohero.co, lomeno fotbal netradičně a Velko, řekni nám, co tam budeme probírat. Zlatán, ceny the best, top alebo flop? dáme si to od odchodu Guardiolu možno, alebo nejakého takého roku a prejdeme si ty nákupy a vlastně Barcelony a budeme ich hodnotit. Pozřeme se na Weghorsta a vlastně na Chelsea a vlastně možno nějaké možné alternativy na post manažera a vlastně trošku navěřeme na ten výhadzou toho potera, že OK, že vyhodíme ho, ale vlastně, čo potom? Hmm. <laughs> to je to zásad, by som povedal. Takže aj to a potom ještě Luka Modrič a jeho kontrakt, ne kontrakt ale tak za to okay. natočil. Ukázal v zápase s Liverpoolem, tak asi kontrakt. Yes, yes, yes. Takže tak, takže se na hýrou, děkuji všem a uživěte zbytek týdne. Zatím ahoj. Ahoj.